Vítám vás u novoročního dílu podcastu Dolu nahoru. Možná si myslím, že jste překvapení, že tady nesedím moje maminka Janka Chudlíková, ale sedím tady já a Neška Chudlíková, protože dnešní díl je speciální díl a bude s mojí maminkou, s Jankou Chudlíkovou, která bude dneska hostem. Takže jsme si prohodili role. A mami. To je fakt divný, to je krásný. Je to je strašně zvláštní. Já jenom na úvod řeknu, nejsem profesionál, nikdy jsem podcast nedělala, pouze natáčím uh, vtipná videa, takže uvidíme, uh, jak mi to půjde. Poprosím vás o trpělivost se mnou, protože nejsem úplně profesionál, nikdy jsem nenatáčela podcasty a dneska je to poprvé, ale myslím si, že to bude uh, takový přirozený s mojí mamkou. To víš, jo. Ahoj máme. Ahoj. Vítej v, vítej v mém podcastu dolu nahoru. Janka Chudlíková. Ahoj, tobě i všem. Tak já tady, tady řeknu jenom pár bodů uh, k tobě. Mm -hmm. Takže Janka Chudlíková, 59 let. Ty jo. <laughs> Koučka, mentorka, lektorka osobního a profesního rozvoje. Sedí. Sedí to? Je to správně. <laughs> jo, očkrtnu to. V pořádku, očkrtnu to. Uh, mám tady, že osobnímu rozvoji se věnuješ téměř 30 let, mm -hmm. což Sedí. je extrém. Jo, jo, to víš, to A potom tady mám, že jsi pracovala v Zentivě, pracovala si v Telekomu, dnes už O2, mm -hmm. a v Procter Gamble. K tomu se určitě dostaneme potom později, co se týče uh, biznesu a všeho. Teď tady mám od tebe citát. Mm -hmm. uh, se snahou učinit někoho šťastným je dobré začít u sebe. Je to tvůj vlastní citát a mě zajímá, jestli se podle toho řídíš. Tak, ty to víš, ale asi Já bych se to Ty to všechno víš, ale asi pro, právě pro posluchače a pro diváky řídím, řídím, ale trvalo mi léta to pochopit. Proto to dávám i do těch myšlenek, do těch citátů, protože jako všichni jsme z toho dětství nějak zmeldovaní a všichni. Vyrosteme v tom, že strašně závisíme na tom vnějším okolí. A i to naše štěstí je hodně závislé na tom, co kdo řekne, jak se k nám kdo chová. A nějakou dobu trvá ta transformace, kdy člověk pochopí, a mě to taky trvalo, že, že to je tady, že mm. dokud prostě neotočím prst na sebe, nezměním svoje vadný vzorce myšlení chování. Tak prostě nemůžu být šťastná. Nikdo jiný mě nemůže udělat šťastnou, jo? když budu závislá na druhých. Nikdo. Stačí jedna kritika, budu rozsekaná na cucky. Hmm. Takže trvalo mi to roky, ale řídím se tím. Vím, že to je prostě vnitřní stav štěstí, je vnitřní stav a. A dá a se na něm teda pracovat. Jednoznačně. Svým vlastním štěstí. Jednoznačně. Dá se to vytvořit krok po kroku. Potvrzuji. <laughs> a věřím, že může každý. I ten, kdo má rozbitý život, i ten, kdo je třeba v depkách, takže se to dá otočit. Když jsem to otočila, taky jsem o tom přesvědčena. Dolu, nahoru. Uh, ty jsi mi trošku nahrála, jak se říkala, vlastně od dětství. Teď se vlastně tady mám blok rodina a dětství. Hmm. Mě by zajímalo, jaká byla malá Janka aby se nám trošku přiblížila, protože spoustu toho o tobě víme, ale pojďme trošku chronologicky se vrátit zpátky a od, od dětství až doteď trošku projet ten tvůj život, ať ti vlastně přiblížíme toho člověka, který tady vždycky zpovídá osobnosti, ať už z biznisu, z vědy a aby věděli něco i o tobě. Tak hmm. pojďme tady jako začít, jaká byla malá Janka teda. Ježíš, hele, tak hlavně malá Janka vyrůstala za komunismu, protože se narodila v roce 62. Ale samozřejmě děti to vůbec nevnímají. Děti jsou v pohodě. Upřímně, já jsem ani nevnímala jako rozdíl třeba mezi skautem a pionýrem. Prostě jsme byli mezi kámošem a tam jsme nějak blbli, Pak nám brazili rudý rudej šátek na krk, jo. Skautům hnědej, myslím, jestli se nepletu. Ale jako jenže to už chtělo trošku osvícený rodiče, což jako naši byli úplně ze slovenská z kopců, máma z jednoho kopce, táta z jednoho kopce, takže eh, jako tyhle věci bych řekla, šly trošku mimo jejich oh, rámec vnímání. No a malá Janka, já bych řekla, že jako dítě jsme měli vlastně, jako v podstatě se dá říct, jako hezký dětství ve smyslu, že se lítalo venku, hrozně kamarádů, nebyly počítače, nebyly telefony, že jo? to byla paráda, když se chtěla telefonovat, tak do, leda do budky, jo. <tějí> A strašně jsme byli venku. Vlastně neustále ten život se odehrával mezi dětmi. A já jsem byla taková, jako eh, asi proto dělám tu práci, což mi trvalo pochopit léta, kterou dělám dneska, protože mě bavilo fakt učení jako, ale já nebyla špert, který by se učil doma. To ne, to jako zase se lítalo furt venku s těma dětma, to by mi něco uteklo a to já bych byla na nervy, jo. Ale když třeba učitel vykládal něco aspoň trošilinku lilenku zajímavě, tak já vytřeštěný v oči a jako nasávala jsem a... A všimla jsem si, že mám takovou nějakou magii, že později, i když jsem chodila na školení, později už ve firmách třeba, takže ty lektoři hodně mluvili na mě, protože viděli ty oči, že to tam padá jako na nějakou úrodnou půdu. Že to nasáváš úplně. úplně jak houba. Mě to fakt bavilo, jako poznávat nové věci. Jo, táto by jsem pomáhala luštit křížovky, když jsme jezdili třeba na Slovensko, tak jsem vypočítávala z map trasu a počet kilometrů, jo. Takže mě prostě asi něco tam bylo, což tehdy jsem si samozřejmě neuvědomovala. A bavilo mě to a díky tomu jsem uhrávala Nikdy ne samý jedničky, ale takový ty přirozený dvojky bešprtání mně stačilo hmm. jenom prostě v té škole bejt na sáto a pak jako už nic. Byla jsem docela talentovaná, měšli dobře jazyky, mě dobře tanec, mě šel dobře hudba zpěv, chodila jsem do sboru. No ale pak tam byl ten druhý kontext, jako těch nezradých rodičů a toho komunismu, a kde jako všichni byli trošku kromě česných výjimek, stejně zabedněný. Hmm. No a samozřejmě, že jsem pobrala blbý vzorce, protože jako i u nás v rodině byly. Jako a máma, táta ne nebyly, jako jakoby, že by na sobě duchovně pracovali. Oni v té době taky, nutno říct, že ani nebyly ty informace. Hmm. Jako představ si, že nevíš, co se děje za hranicema. Že ani jako netušíš, co všecko jako funguje, existuje ve světě. Takže ta zabedněnost obecná i ta vnitřní individuální tam byla dost velká. Jako nemyslím to ve zlém, ale prostě byla hmm. Takže blbý vzorce z dětství typu Bacha na chlapy, pak typická ženská role, potom, že mužský je trošku agresivní zvíře, a potom i to, že držet hubu a krok běda, se kneš a to bylo jak doma, tak v práci, teda v práci ve škole. Já si doteď pamatuju, že jsem chytla nějaký záchvat smíchu a vyhodili mě za dveře. Za dveřma jsem byla asi třikrát kvůli smíchu. Poznámky v první třídě Jana je příliš živá a pokouší souseda, jo. Do dneška mám schovaný tyhle. No takže tak, no. No a to mám poznámku, v, to, to mám schovaný v první třídě, prosím to, mě, to je jenom takový jako dotaz mimo, oni ti tam teda říkali, ty jsi tam byla zapsaná jako Jana? No ono, ono jako oficiální jméno bylo Jana, ale já mám fakt i v občance, no, i v rodném vím, listě mě, Janka. ty jsi prostě Janka, no? proto ti říká, a tobě říkali Jana. Odmítali to, no, prostě Jana, Jana, teďka prostě než dostává ty Jsi prostě tady v Česku, tak budeš Jana. No, Takový jako... Zajímavý přístup. Ano, jako to vůbec, to hmm. i pak na střední, že jo, příjmení chudlíkova jo, jako tam se pomalu, myslím, nevím, jestli se, jo, vykalo a, a příjmením. Mm -hmm. No, jako do pátý třídy to bylo ruce na stole, anebo za zády, aby reakce kneš. A teď to máš doma i v práci, tak samozřejmě, že se ti potlačí ta osobnost, samozřejmě, že, a já si myslím, že to má většina z nás, jo. Mm -hmm. Samozřejmě, že se pak bojíš říct svůj názor. Samozřejmě, že si děláš vůbec pořádek v hlavě, hele, já upřímně měla bordel v hlavě a já ani nevěděla, jako jestli teda. Jako, Mám podepsat chartu nebo nemám? Já neměla tyhle světonázory, chápeš? Hmm. Já jsem nějak proplouvala životem a byla jsem naprosto blbá, úplně vypatlaná. Na... Já, já vždycky říkám, že do určitého momentu, kdy jsem se probudila k životu, jsem byla retard. Jakože jako, <laughs> jo. A, Opravdu. a i, i, když vlastně nebyly ty informace, uh, tak když jsi byla malá, měli jste možnost jako snít, že jste měli, že jsem měla třeba nějaký přání, čím by si chtěla být, když by vol... Jakože neumím si představit, já jako malá jsem, tím, že jsem nebyla omezovaná, tak jsem měla strašně moc snů a ty se mě v tom nezastavovala, tak by mě zajímalo to porovnání, jako jestli vy jste byli vůbec jako, měli tu možnost snít. A to víš, jo, protože jako dítě ti nemůžeš vzít sny. Ne? Dítě je dítě a dítě je úplně ve svém světě. Naopak možná od víc jsem pak vyrůstat třeba v pubertě, o to, o to silnější potřebu jsem měla žít nějak jako jinak ten život, uhum. jo. Jakoby řekla, že to úplně bylo jako touha srdce, jo, obrovská a jako dítě sníš úplně to ti nikdo neveme. A naopak to dětství právě my byli hodně v přírodě, hodně venku. Když mi bylo asi osm naši koupili chalupu na samotě u lesa. A já jsem za kamarádama chodila za jedněma asi kilák a půl po takový okresní, okresní, silnici a za druhýma dva kiláky přes les sama. A já jsem zjistila, že to miluju jako dítě, že já to brala v tom lese v obklikama, jo? že jsem se mm -hmm. toulala po lesích. V létě jsem vždycky občas našla houby nebo lesní a hody borůvky. Mám mě jsem to vždycky navlíkla na stébl trávy a nosila jsem jí to pyšně domů. A já jsem byla taková, jako, že jsem objevila tam tu přírodu. Já jsem fakt, já nechápu, že jsem přežila vůbec to dětství ve zdraví. Jo. Občas za prvý s těma dětma, co jsme dělali, že to bylo o zdraví občas. A za druhý, já fakt, jako, že jsem se třeba v tom lese nestratila nebo něco. Hmm. A já jsem běžně takhle si už, a tam jsem si žila ty svý sny v tom lese, v té přírodě. Pak jsme měli ty kamarády, že jo, to se děje táboráky, chodilo hodně celkově v přírodě. Furt jsme byli někde venku. To ti zůstalo, to že potvrdit, to jí zůstalo do dneška. No. Samý kytičky, vždycky, když někde jdeme, tak je, počkej, musím si vyfodit kytičku. <laughs> to je fakt jako no. příroda a to si myslím, že si vtiskla hodně i do mě, že, že mě mm. v přírodě je hrozně dobře. Ale myslím si, že upřímně úplně každému, jenom se občas je lehký se vzdálit vlastně způsobem života. Tomu půdu vlastně té přírodě, když jsme pořád v nějakém cyklu v té práci. No, no, no. Ale myslím si, že příroda dělá dobře úplně každý a jenom ještě poznámku chci říct, že k tomu snění jako u dětí je to normální, to dítě ti nevemeš, to prostě děti sní. Hmm. A, a tak já jsem sněla jako... No a potom už ta puberta, tak bych řekla, že o to víc cítí, že je to nějak divný, šedý, jo, upjatý, jo, hmm. a teď jako tam ta touha jako žít nějak líp, jo, ale hmm. teď nevíš ještě zase jak, protože... Takže jsi to cítila potom v pubertě, že vlastně... Hrozně. A čím, čím dospělejší, tím víc. Bylo to komunismem, nebo... A jo, i komunismus, všechno, všechno, dohromady. I ta moje rodina utěsněná, kde která měla svoje samozřejmě dramata. Naši se rozvedli v mých patnácti, do toho že jsem šla do prváku, v tu dobu šel brácha na vojnu a já zůstala úplně sama. A hmm. naši to neuměli zvládat, tak si to hodně řešili přeze mě. A do toho ten prvák, který byl pro mě fakt šok, protože ty sny, tak to napojím na ty sny. Já jsem vždycky chtěla být buď... Tanečnice, protože já jsem se furt kroutila před zrcadlem, jo, což máš Každém taky dneště. asi po mně, bych řekla, a ty taky, že jo. Ale, a nebo výtvarnice, mě strašně dobře šlo výtvarno, jo. Ale já jsem se prostě přihlásila na oděvní průmku, že jsem si myslela, že budu dělat ty návrhy, že jo. Samozřejmě v té době blázinec, protože vlastně na tyhle jakoby prestižní nebo jiné školy, než jakoby v uvozovkách mainstreamových se dostávaly jenom děti papalášů a protekční děti. Mm. A já jsem se být se dobrýma známkama nedostala. A tehdy to bylo tak, že ty jsi nemohla dát přihlášku na výškol. Pak se mohlo jen na vodvolání, tam, kde nebyla obsazená škola, do dodostat, jo, a, a hrozilo mi, že půjdu i s dobrýma známkama do učňáků, takže moje máma tehdy dělá v kadeřnictví, tak nějak přes známí se hnala, jakože na nějaký ekonomce bylo ještě místo, tak jsem tam dala jako mm -hmm. to odvolání, to se jmenovalo odvolání a dostala jsem se na ekonomku. Takže krom toho, že se. Na střední, tak, ekonomickou. na střední ekonomickou školu. A ten prvák byl pro mě strašný, protože krom toho, že se mi v tu dobu rozvedli rodiče, že brácha šel na vojnu, rodiče to nezvládali, tak tam plus plusně máma přestěhovala do jiného místa, takže já šok, že jo, úplně mm, z toho, mm. kde jsem vyrůstala. Ale pak druhý šok, jako ta škola. Za prvý jsem to fakt nenáviděla, jako upřímně nenáviděla. A do toho to ještě nebyla normální, jako ekonomická škola. To bylo jak liceum vojna kojná. Samý ženský, kromě ředitele a dějepisáře. A ten tam vytvořil fakt vojnu. Nesměla se nosit džíny, nesměla se smalovat, nesměla nosit. Samý ženský na ekonomce. No, Fakt jo. No, my byli 30, žen, 30 holek ve třídě. Tam byl jediný kluk, takový jeden handicapovaný mm -hmm. dějepisář a, a ředitel, mm -hmm. který byl jako řezník pořádný. A bylo to Ježíš. na Krupkově náměstí, kdyby nějaký pamětníci náhodou poslouchali. Jo, tak, pamětníci. No a jenom chci říct, že prostě to bylo strašný, protože byli na nás strašně přísní. My jsme fakt nosili třeba džíny, ty jsme si všetně museli přivlízt, protože byly zakázaný džíny, bylo zakázaný malování, křížky, křížky jako víra, komunistický jak blázen, ale zároveň vojna kojná. Furt nějaký testy, matika, teď to do nás drtili, teď hele, technika administrativy, těsnopis, jo? A já umím psát doteď, ale dalo mi to něco. Všema deseti poslepu umím stát jak blesk. Já mám státnici potvrzuji. Já můžu i mluvit takhle. Máma vždycky, já jí něco říká a ona, no... A takhle, takhle vždycky tam klepe a no, to je no, geniální. No, jako umím stát všema deseti, umím těsnopis, mám státnici z těsnopisu, ale ten už jsem zapomněla samozřejmě. No ale samozřejmě, pak jsem to jako nějak překonala, ale ten první rok byl šok, protože já to nesnášela. já jsem chtěla dělat to výtvarno, já jsem byla talentovaná hmm. na výtvarno, na zpěv, na tanec, jako úplně šedrem to šlo samozřejmě. Já jsem fakt ten první rok probrečela a do Uh, psacího stroje Optima jsem mlátila v občas rukama v steky. Uh, Párkrát jsem s ním praštila, ale on to všechno přežil. No, takže jsem to hodně jako prožívala blbě, ale pak nějak po tom roce prváku jsem se s tím smířila, jsem řekla, OK, blbá jsem nebyla, tak jsem se zase jako do toho vešla, takže jsem začala mít zase nějaký okáz OK, známky a nějak jsem to probruslila. No a pak jsem už byla rozumná, na výšku jsem si řekla, no, stejně nemám ty známosti, konexe, abych se dostala na něco lepšího, tak jsem pokračovala v tomhle, mám vysokou školu ekonomickou. Paradox je, že potom uh, ty Takže se se rozhodla, že prostě budeš pokračovat, že, to, že... že prostě si udělám jako tu, toho inženýra ten titul, tu vejšku prostě v tom, že v tom, že to bude jednodušší, to prostě pro To mě zajímá, tím. bylo normální v té době, že všichni chodili na vysokou školu, nebo... Ne, vůbec v té době jako to byla selektivní věc a fakt mít vysokou nebo titul inženýr, to jako že to jako dneska se díváš třeba na Harvard jako, jo, jo, že jako, jo, jo, jo. ne, to, to vůbec to bylo jako, a fakt to mělo jako nějaký jako jméno, kredit to mělo mm -hmm. mít vejšku. No tak jsem udělala vejšku. Paradox je, že sice teda už asi tři roky tam neučím, ale že jsem deset let přednášela na svý alma mater na Vysoké škole ekonomický jako externista jsem učila, jakoby přednášela. To muselo být hrozně zajímavý pocit se takhle vrátit Hezký potom vlastně, bylo. že no. ty učíš ty studenty. No krásný, krásný. Super. Uh, potom vlastně mě zajímá na té na Vysoké škole, ty jsi... Měla představu, že chceš jít do biznesu, nebo věděla si, co chceš dělat? Za komunismu neví... do biznesu. Nic. <laughs> Nic. Nic. <laughs> Divít. Vůbec. A navíc jsem žila tehdy ve strašně špatném partnerském vztahu, kde jsem byla docela slušně terorizovaná. Mm -hmm. Takže to ti tak potlačí. jako Tam tam ty sny zmizely. Mm -hmm. Tam jako zmizely. Jo? Tam jsem jenom dělala, co je třeba. prostě. Jo? Jo. A nějak jsem prostě dopatlala školu uh, přes jakoby protekci a to ty, tu partnerovou rodinu jsem byla dvakrát dva měsíce v Jižní Francii, kde jsem prodávala ovece zeleninu 15 hodin denně. Bez sobot, bez nedělí, takže do měsíce mozoly, protože tě fakt doslova bolejí ruce, protože děláš fyzicky. Ale taky to bylo velmi poučné, něco mi to dalo. No a potom už jsem jako si řekla, jako, i, jako že by to chtělo zaměstnání, že jo? tak po těchto těch výletech a po vejšce asi půl roku, protože za komunismus musela pracovat, to jak, jak mě dnes neměla v občance štempl, že si zaměstnaná tak do vězení, to jako bylo povinný jako mít job, jo. Takže jsem nastoupila právě do suprafonu, tak jsem pracovala v suprafonu v MTZ, materiálně technické zásobování. No a vlastně výroba černých desek, ale jako trošku jsem tomu byla vzdálená tou pozicí, fakt zase jako job o ničem, jako takhle nenaplňující, hodnej středoškoláka, možná i vyučenýho člověka, jo, jako nebylo to to, co, bych jako vyloženě si přála, ale jako bylo to stabilní, byl tam klid, odpíchneš si, vemeš si svoji vejplatu, kterou jsme měli všichni podobnou, tak hmm. Hmm. jako dáš a žiješ. Jako. Dolů, nahoru. Uh, ještě jenom, když jsem mluvila o tom, Protože teď se vlastně budeme postupně dostávat k té kariéře, k tomu biznesu, ale tam vlastně mě ještě jenom zajímá, co se tvý, tvýho osobního života týče. Uh, chceš říct něco víc k tomu prvnímu vztahu, který nebyl úplně. Myslím si, že je spoustu žen, kterých, který by podle mě potřebovali. Popošupnout a říct jako jak z toho ven jak jakou ty jsi měla situaci a myslím si že by to bylo hezké to jako hmm. říct změnit no, jenom tak okrajově tak, o tak ty, ty víš že jo protože Já ty, ty ty moje historie znáš důvěrně proto se ptáš hele vzhledem k tomu že jsem byla vymitá z rodiny jako sebehodnota sebevědomí nula jo, a ještě do toho sleduješ modely. E, já jsem měla velmi, mám vlastně jako skvělýho tátu jsem měla, který umřel velmi brzo v 50, ale on byl skvělý podnikavý, lidi ho milovali, pro lidi by udělal všecko, ale zároveň, když ho to čaplo, tak měl záchvaty v steku nekontrolovaný. A já jsem se, navíc on by v životě teda na holku nešach a navíc já byla vzorná holčička milá, takže on nikdy ani v konfliktu, ani jakoby na ženu nešach, ale ale, ani na maminku. Ale vodne, ani na maminku, ale vodne to můj brácha. Protože můj brácha byl průserář totální, tak ten dostával těžkou držkovou. A teď já tu držkovou viděla, že jo. Takže model agresivního chlapa, bacha, bacha. A ten brácha byl zas potlačený a ten si to občas sice mě chránil před ostatníma, ale občas si to na mě vybil, takže občas mě zmlátil, nebo jsem musela jako dělat to, co chtěl von, že jo. Musela jsem mu nosit třeba tašku do školy, příklad. Mm -hmm. Takže jsem vlastně byla slušně terorizovaná. A když tomhle vyrosteš, ale to ti trvá, to až když začneš na sobě pracovat, tak pochopíš ty vzorce špatný. Jo? To nevíš, ty v nich žiješ a nevíš, že je máš, nevíš, že jsou špatný. Takže vyrosteš v tom držovou a krok obecně, potom bacha, jako muži jsou jako agresivní, jo, bacha, a je to norma, pozor, a je to normální pro člověka, který nic jiného neví, je to norma, jo. A potom jako, jako žena jako pasivní, jako jo, jako, jako naprosto, a nevíš, kdo seš ještě navíc. No tak logicky můj první vztah, který bohužel trval deset let, co mě na tom trvá, mrzí, že to trvalo deset let, jo, od 18 do 28 bylo, že mě fakt ten člověk terorizoval. A napadně ze začátku i třikrát fyzicky, takže já jsem fakt vlastně týraná žena bývala. A proto to je krásný, že lidi, jako kdo mě nezná, a oni mě vlastně neznají, tak si myslí, že tohle jako se takhle narodilo, spadlo to hotový z nebe a teď jako, nám to dávat i tu oporu a to, mm. jo, ne, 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 právě, že proto můžu dávat oporu, protože jsem tím prošla si, myslím, jo. No, takže jako tam jsem se vymezila, pokud je o to fyzické napadání, ale ta psychika, psychický teror, kdy nevíš, kdy ho zase, protože on trpěl nekontrolovatelnýma záchvatama vzteku mm. ten člověk. Mm. Vlastně jo, ještě víc, jo, takže furt jako jdeš domů a nevíš, co bude, jo, takže tohle jsem měla deset let, takže klidně o tom něco řeknu uh, z revolucí, proto já miluju 17. listopadu, protože z revolucí, jak ta svoboda všude, to cinkání klíčů, a teď on ještě navíc, on to byl bývalý vexlák, jo, ještě, jo, tak já, ale já znám galerku preskou vexláky a prodejné ženy, to byla komunita, ve které jsem se pohybovala, já mám strašně zajímavý story. A, uh, a oni mě měli všichni rádi, protože jsem byla jediná ta čistá, ještě s tou vejškou, takže já byla takový jejich maskot, jo. A byli na mě všichni hrozně hodný, jako jo. Kromě něj teda. Ale jako on taky byl na mě občas hodný, ale ten měl ještě horší záchvaty. Vsteku jako tady vidíš, jak pokračuješ v těch jako modelech. A ty modely se horší, ale to jsem zase pochopila až později. Ty modely se horší, proč? No, protože když teda nerozumíš signálu, tak ti dá ten osud baseballovou pálku a řekne ti, tak rozsvítí se ti, nebo budeš blbá dál. Jo, víš, hmm. že, věřím tomu, že ty Vždy to rány... předhazuje ten život, aby si to překonala. Aby jsme se narovnali. Já si myslím, hmm. fakt mám dneska jako potvrzenou praxí obecnou myšlenku, že problémy, deprese, úzkostní paniky tu nejsou proto, aby nám ublížily. A aby nás svedli z cesty, ale naopak, aby nám nás navedli na správnou cestu, mm. aby nám ukázali, seš blbě. Přestat se litovat, přestat fňukat a změnit to, co nás do toho dostalo. Přiznat si ten model, jo, mě to samozřejmě to, co říkám, došlo zpětně až. Protože v té době, jako když seš ve vládě těchto vzorců, tak seš nevědomá. Mm. Vlastně nevíš, že je máš. Hmm. Ale e, proto se ti dějou ty příkoří, ta bolest, i fyzická, i psychická, aby ti to řeklo, he, tak to změň. Ne jako trp. Změň to, to je výzva ke změně. Jo. No, já za tenhle věc... podcast je vlastně jediný důvod, proč jsem do něj šla, já totiž nerada o sobě mluvím. A už vůbec nerada mluvím o minulosti, kterou mám dávno uzavřenou. Hmm. Takže pro mě hmm. to je jako jako hotový, jo. Ne, že by, a vlastně jako jo, vím, že to jako aktivuje některé ty věci, tak já nerada, ale jeden smysl, proč to má, že kdyby to mělo pomoci jednomu člověku, jo, tohle, jako, aby jako nabral tady i nějakou jako inspiraci, tak, tak to za to stojí. A myslím no. si, že je dobře, že lidi tě poznají i z té druhé strany, z čeho jsi vlastně vzešla, vzešla a hmm. co z toho vzniklo. A, a sama právě díky tomu podle mě můžeš říct, že Přesně, to, že jsi byla s takovým chlapem, tak přesně se přestala litovat, protože ve finále to stejně hmm. byla tvoje chyba, protože ty si to dovolila, že? No jasně, že jsou dva... dva já jsem dovolila tomu člověku mi ublížit. Jo, že? Jeden, který ubližuje, druhý, který se nechá. A to jsem nedopověděla. 17. listopad, jo, Teď on jako No, nalez tam, nechoď tam. A on je zacházoval chodit na ty demonstrace. Takže já potají z práce jako klíče, demonstrace a pak domů a já jsem jako by nic, že? protože on, že jo, pracoval jako, on samozřejmě spolupracovali s nějakýma policajtama, jo, s nějakýma. Takže jako on, co když tě někdo uvidí, jo, a protože on nevěřil tomu, že se to povede, že jo. A teď já tam potají, jo. No tak jenom, že mě se rozsvítilo, já jsem říkala, hele, svoboda. Úplně, hele, pro mě svoboda je jako strašně, extrémně důležitá. To slovo jako pro mě je úplně... Obrovsky důležitý, silný. A mě se rozsvítilo v hlavě, a já, hele, druhý týden podala žádost o rozvod, protože já jsem si jo ještě kvůli, jsem měla takovou malou svatbičku, ale be bez něčeho jenom abych mohla jezdit do té Francie. Čili jenom obě, mm -hmm. čtyři lidi, formální, starý hadry, prstínek z jeho předchozího vztahu, no strašný, jo. Všechno bylo peklo, všechno bylo peklo. Tak já ten, ten samý týden dala žádost o rozvod a ten samý týden výpověď z práce, protože jsem věděla, že to je blbě. A to já mám nějaký dar že umím udělat změnu, aniž bych měla jako to řešení. Mm -hmm. Já si myslím, že jedna z chyb je, nebo, a to je další poznání, že hodně často uděláme změnu, až když máme jistotu toho, co bude dál. Co jo. Bude dál a nebo, mm -hmm. že přijede princ na bílém koni a vysvobodí mě, nebo, že mi někdo nabídne job. Ne, já neměla žádný plán a takovýhle změny jsem udělala třikrát v životě. Že jsem neměla plán, ale že jsem do toho hodila granát, protože jsem věděla, že to je tak strašně blbě, že vlastně se donutím tou zastávkou to vyřešit, mm. samou sebe, jakoby. Tak jsem do toho hodila granát, takže pro mě svoboda obecná, vokolo, že je o 17. listopad přetavení vlastně. ta ekona, i osobní, jakože že jsem do toho hodila granát. No, nevěděla jsem, kde budu bydlet, co budu dělat, mm. no, ale, ale dala jsem to, jak vidíš dolů nahoru. A tím se vlastně uzavřela taková ta uh, kapitola, kdy si vlastně nevěděla co a podle mě, kdy si začala trošičku uh, zjišťovat informace a tedy kdy si vstoupila podle mě do toho biznesu, uh, jak to bylo dál potom? Ty jsi vlastně skončila teda v tom suprafonu? No, uh, tam jsem sk skončila a pak právě takhle tam je nutno říct zase kontext 90. Jo. Za mě 90. jsou skvělí, protože přeci jenom nám dali jako divoký 90. Devadesátky. Divoký devadesátky, ale jako samozřejmě že to muselo být divoký. A samozřejmě že se tam museli některý se říká, jak se tunelovali i peníze jasně, jo. Ale mm. jako díky 90 jsme přišli, když jsme přecházeli z komunistické ekonomiky na kapitalistickou, jo. Takže ale u toho někdo se dobře, někdo blbě, někdo mm. našel svoje místo na planetě a někdo ne, jo. Mm. Ale já měla výhodu, já totiž za těch komančů na té střední škole jsem chytla, to byla jedna světlá výjimka na té šílené škole, kde byl ten teror učitelku angličtiny. A ona angličtina byla jako nepodporovaný jazyk, tak to bylo jenom jednou týdně a takový, aby se neřekl, ale ona tam nosila, hele, magič, pozor, jo, magič s páskama. A to bylo strašně moderní v té době, jako jo, kazety, jo. A pouštěla nám písničky Beatles a, a něco a pře, pomáhla nám ten jazyk jako takhle uchopit. No, hele, za komunismu, chápeš, tak my jí milovali všechny. Ale ona mě přivedla k tomu, že já jsem se zamilovala do té angličtiny. A ona mě přivedla k tomu, neví o tom, jo, já ani ne, upřímně nepamatuju si ani jméno, byla mladší, taková, že jo? taková, jako která nabourávala trošku ten systém. A já jsem chtěla rozumět těm písničkám Beatles normálně. A mm -hmm. já jsem si začala brát za vlastní peníze, které táta platil jako alimenty, tak jsem si je vrážela do angličtiny a chodila jsem. Právě bylo problém vůbec sehnat učitele angličtiny, takže jsem chodila i soukromě ke starý bábě, hele, Každý páté, kilometr pěšky vždycky od metra, do, teď si pamatuju ulice, snad združení se jmenovala. Bába vždycky pantofle připravený a učila mě angličtinu typu. Tato továrna stojí na okraji města. <laughs> jo? Nicméně, hele, něco jsem se naučila. Prostě jsem do toho rvala čas a energii. No a pak přišla revoluce, chvilku jsem dělala v nějaký malý reklamce, reklamní mm -hmm. agentura, která byla jedna z prvních, co tady vznikaly. A pak díky té angličtině samozřejmě se zkámoša, to tady byly tuny američanů a tuny lidí ze západní, protože ty přijeli na ten východ, chápeš. Takže stačilo potkat dvě američanky a díky těm dvou američanům byly jak, jako mravenci, jo? že hned jich přišlo dalších deset. Jo? Kamarádi přespat, že jo? Jako, jo? teď oni tady začali hodně žít, učit anglinu, protože to bylo super, Hele, za, pro ně prakticky život zadáčo dali pár lekcí angličtiny, měli na život, měli to dobrý pivo a tady ty hezký holky, že? Tak já měla prostě kámošů američanů tuny a oni mi právě prozradili, že sem přichází pro Gamble a že mm. jako a mluvili o tom jako s posvátnou jako jako úctou v očích a já nevím, já vůbec, my jsme nevěděli nic, já říkám, ale mně se líbilo, jak o tom mluví posvátně, jak je to skvělá firma tohle. A říkám, no tak oni sem jdou, tak já se tam přihlásím, ne? A oni, no jo, Janko, ale tam se každý nedostane. A já říkám, no tak to můžu zkusit. Jak se u vás píše CVčko, že jo? A to byl ten point vlastně, že vlastně vždycky můžeš udělat něco navíc, to je další rada. Jako za prvý jsem brigádničila, makala fyzicky tamhle někde šest měsíců ve Francii. Učila jsem se angličtinu, že když, víš, já to tehdy dělá sice nevědomky, mm -hmm. ale zpátky jsem si uvědomila, že jenom když uděláš něco navíc, tak se začneš odlišovat a jdeš naproti příležitostem. Protože já jsem se pak zeptala a my, jak se u nich píše CV, jo, a oni z 800 žádostí viděli první český strukturovaný životopis, protože zase, berte to tak, že dneska na to máš školení, je to plný internet, máš na to templatey ale my jsme vůbec nevěděli, jako jak se píši, hmm. si víme, nevědět, co to je přijímací pohovor, ale já z jejich přijímacích pohovorů, který jsou teda tvrdý, byla úplně jako v šoku. Já jsem vždycky z toho pohovoru šla úplně jako, že vyřízená, jo. Do toho se tam psal test, ještě navíc takový matematicko iq test, jo? Já už tři roky po škole, tak tam normálně trojčlenka, já říkám, ty brďo, trojčlenka, jak se to tak dělá, tam jo? bych se určitě nedostala <laughs> matikou. No hele, lízla jsem to a vzali mě, a takže jsem byla první český zaměstnanec proktorenkem byl v marketingu, mm -hmm. kdy proktorenkem byl v té době byl v bytě, 4 plus 1 a bylo to 15 lidí, z čeho všech, skoro všechno byli cizinci, expati. Pak tam byly nějaký tři Češi v prodeji, jedna česká asistentka a to bylo všecko něco. No a já byla v tom marketingu a tím to začalo, protože ten Procter to byl neskutečný, skvělý základ. Já z toho žiju doteď, to bylo jako úžasný. Ty expati byli skvělí, ty manažeři byli skvělí. To je firma, která je uznávaná celosvětově za dvě věci. Za marketing, vlastně jejich marketingové koncepty přebírají Univerzity a učí to podle nich. jo. A potom jsou ctěný za takzvaný people management, jo, za leadership, jak vedou lidi. Mm -hmm. No a já jsem to zažila v oboje, navíc jsem už i tam se postupně pak vypracovala po, po porodu. Když jsem tě porodila, jsem přišla z marketingu do HR, mm -hmm. kde jsem začala dělat rozvoj a vzdělávání pro Českou mm -hmm. a Slovenskou republiku. A tam to začalo, tam už jsem si udělala train the trainer, čili trénink pro trenéry, a pak ještě trénink pro trenéry budoucích trenérů. <laughs> <laughs> okay. To znamená, jak trénovat školení pro trenéry. Jakoby jo. Aha. Někde ve Stockholmu, pak něco, já nevím, někde v Německu. A dostala jsem strašně dobrý základ, chápeš. Mm. A teď já jsem tam měla tu možnost nejenom, že oni mě takhle vedli. Hele, já měla pět zahraničních šéfů, jo. Holandiana, Kanadianku, Francouzsku, Němku, to jsem možná říkala, a, a Američana, mm -hmm. jo. Všichni měli stejný, prostě ta firma je vycvičí ty lidi, stejný přístup k tobě, ale zároveň jako princip systémového řízení lidí, to zná, všichni se ke mně chovali skvěle, všechno to mělo nějak jako, jako standardy mm -hmm. a bylo to vždycky s tou slušností a hned tam byly pravidla, buď se do toho vejdeš nebo vypadneš, jo, typu, že gendrová rovnost, jo, tam když někdo udělal, a tehdy v devadesátkách si piš, že se dělají běžně třeba gendrový vtipy, ty brdě, tak oni, hele, pozor, to bylo naposled. Jo, žvejkačka vůbec vypadně za dveře. v té době takhle no. jeli... Před 30 lety. Byl. To, tak to měli celosvětově. Oni nedělají rozdíl, oni to tak měli celosvětově. Jako Takže tam nebyly vidět vůbec žádné rozdíly, když třeba tam byly normálně teda ženský... Všechny i na vysokých barvy, pleti. No. Stejný plet. jo? Hmm. Jo? Jo? jo, to vůbec jako... A naopak, jako A zažila se někde opak tohodle z toho? Trošku možná malinko později i v tom telekomu, ale jen tak trochu, víš co ono, když si to nasadíš, tak hele, mně to bylo jedno, tak si to srovnáš, ne? Mm. Víš, jako když už to získáš, tak už si to umíš i vytvořit, jo? Ale musíš to zažít. A v tom byl ten proktor skvělý, že si zažila, jak to má být dobře. Ať hmm. už marketing, ať už školení, ať už vedení lidí, protože já jsem tam ještě se stačila stát nejenom, že jsem byla vedená, že jsem se stala už manažerkou a, a jakmile se staneš manažerkou, tak dostaneš super výcvik. Ještě jak, jak vést dobře lidi. A můžu říct, že z toho žiju do A další věc, že ta první parta těch Čechů, co byly nabraný do Proktra, tak po třech letech po nás jeli headhunteri, jak slepice po flusu, ty jo, jako Jo. No, protože my jsme vlastně měli první ten západní jako mindset a background, jo. jo. A navíc ten, pro který je ctěnej i v tom biznesovém světě. Tak hele, po třech letech si mohla jít... Kamkoliv. Na, no, za jako v opozici, vejš, a za plat hned, jakože hned. No takže nevím, jestli to nazvat klika jo, ale myslím si, že furt tam vidím to, že jsem tomu šla naproti tou angličtinou, tím CVčkem, jo, že prostě se zajímá, že prostě, jako samozřejmě dneska na sobě pracuju vědomně a cíleně, ale pro ty lidi, co, já vím, že mě píšou hodně lidi, že já funguji aktivně na sítích a všude a mě píšou lidi, co mám dělat, že jsou hodně ztracený, co studovat, jak se rozhodnou, jak najít práci, nebo dělám blbou práci. Já říkám, co nabízíš? Mm. Víš, co mm. nabízíš. Začněte na sobě pracovat. Vzdělání je dneska tak fantastický, ještě my ho neměli fakt jako ještě otevřený. Vem si, že pořád mluvím o době, kdy nebyl internet. Mm. Jo? A teď ma, ty můžeš vystudovat online Harvard. Záleží, jestli si, si na internetu vybereš hnusné věci nebo dobré věci. Já můžu poslouchat nejlepšího nejlepšího věce na světě v den, kdy vydá on podcast v Americe doma v obejváku. Chápeš, takže můžeme ta se informace. vzdělat v čemkoliv, jako v čemkoliv. Já vidím teda osobně, že tě tam, uh, vidím, jak tě vlastně posunulo a dostalo vlastně k těm situacím to učení, to, že jo. ses učila. Jo. To si myslím, že to... Určitě. A to je o tom je seberozvoj, jako sebevzdělávání. Mm. A ať už je to v čemkoliv. Mm. Ať už to byla ta angličtina, ale že jsi to vlastně dělala dobrovolně pro sebe. Přesně. To si myslím, že, Přesně. že to je něco, co tě tam jako stoprocentně dostalo. Potom, co následovalo teda po proktru dál vlastně, co se týče tvojí kariéry? No hlavně to byla ta dobrá škola, jo, do dneška. A to byla dobrá škola nejenom jako v odbornosti, že jsem se tam něco naučila v měkkých dovednostech, ale i lidsky, protože když s tebou ty šéfové zacházejí lidsky, chápeš, tak a teď to zažiješ možná poprvé v životě. Je to fair, Jo, dá se nějaký zadání, dá se kvalitní zpětná vazba a je to všechno fair, tak jsem to už držela v sobě, takhle jsem to jakoby chtěla mít, nicméně jsem odešla, protože já, jak jsem dělala tu šéfku vzdělávání a rozvoje, teda tréninku a rozvoje jako pro Československo, tak se nejdřív implementoval ten mezinárodní model fakt na Československo, ale pak už to začalo být dost copy-paste a ty víš, že je copy-paste to ne, to není pro mě. Aspoň tudy si pro tu kreativitu, jdu, jak jsem byla vždycky mm, kreativní, mm. tak nikdo by, nikdy bych neřekla, že kreativitu fakt můžeš promítnout prakticky do každého jobu a že skončím tak, že budu dělat kreativní školení. Vlastně jsem si splnila sen, že kreativitu dělám, mm. ale není to, že maluju obrazy, nedělám modely, jo, fashion, ale dělám prostě designuju svoje školení třeba, jo. A tam se vyřádím teda mm. jo. Takže já jsem potom si dala výpověď sama, jo. Já jsem si vždycky dala sama výpověď, protože jsem řekla, OK, a plus jsme furt ten trh nabízel ty různé joby, že jo, tak mě to pokoušelo. A vybrala jsem si v té době ten Český Telekom, který měl v té době 28 tisíc lidí, a byla jsem, ale už jsem zůstala v tom HR, v tom rozvoji a vzdělávání. Byla jsem tam ředitelka rozvoje managementu s 9 lidma. jsem stavěla speciální rozvojový programy jakoby pro vrcholový management, pro top management. Uh -huh, uh -huh. Což v těch číslech ten top management byl 200 kousků, jo? Protože 28 tisíc zaměstnanců. Ale mě se v tom telekomu hrozně nelíbilo, protože já jsem šla z totálně systémového prostředí z Proktra do totálního chaosu, kde se politika žilo. V té době tam byly tři vlastníci stát, švýcarský telekom a holandský telekom. A teď ještě se to tehdy rozdělovalo na obchod, na distribuci. Teď ještě regiony nenáviděly Prahu, ale tolik politikaření a chaosu, že se mi z toho chtělo zvracet. Teď já z toho čistého prostředí. A tak ale jsem ty si... jsi tam vypracovala na jakou pozici? Ne, já jsem tam rovnou za Docela vysokou pozici v tom HR, že jsem byla šéfka. HR je personální ředitel. A to jsem ještě nebyla, ne, tam byl personální ředitel a pod ním jsem Aha, byla šéfka je, je, je. pro rozvoj toho managementu, mm -hmm, jo. Mm -hmm. Takže jsem byla jakoby b jakoby, tři, že byl velký ředitel, pak ředitel HR a pak několik on měl těch mm -hmm. ředitelů, že. No a zůstala jsem v tom HR a v tom vzdělávání. Důležitý je, že to byla doména vzdělávání, ale ten chaos, tak jsem si řekla, ty dva roky tomu dám a po dvou letech jsem řekla, ne, to nedám, protože jako nepotřebuji žít v takovémhle jako prostředí, to mi mm -hmm. fakt nesedělo. Nicméně zpětně vím, že mě to naučilo, jak to v tom byl ten chaos, naučit se přestat vyhybat konfliktům a říkat ne. Sice to jako doteď to není moje hobby, ale jako jak tam byl ten chaos, tak byla nucená vůbec se jako postavit za sebe nebo za nějakou věc. Tak jako jsem tam sice jako se staženou zadnicí jako ale občas do toho jako šlápla. A byla to taková dobrá přípravka na další job a ten byl skvělý. To jsem si vybrala dobře. Jsem šla do výběrového řízení a vyhrála jsem výběrový řízení na personální ředitelku tehdy léčiva a dneska Zentiva. Zintiva. A to jsem hmm. vlastně z pěti pět pánů v bordu a já, kdy ta firma měla i jasný plán z lokální firmy udělat nadnárodní prodejní firmu, z lokální výrobní firmy nadnárodní prodejní. A já měla na starost komplet HR, kde už jako v tom vrcholovém vedení už máš i pravomoc, už máš nějaký budgety, takže už si to můžeš do určitý míry ovlivňovat. Samozřejmě jenom do míry, co ti dovolí to prostředí, furt v korporátu, furt ve firmě. A to mě, to mě bavilo moc. Uh s tím se pojí otázka, která mě hodně zajímá, jaký to bylo jako žena v takhle vlastně vrcholovém, pozici. Říkala si, že tam byly pánové, tak to tam byla jediná žena. Jaký to bylo vůbec? Byl takhle jako... Tak v tom bordu jsem byla jediná, pak pod náma v tom širším, v tom se říká B-1, jako o jeden level pod uh, představenstvem, tak tam už byly, myslím, tři, čtyři ženy, tam už nás bylo víc, jo, ale hele, takhle, já jsem nikdy jako necítila tu diskriminaci. Asi jak už v tom proktru mi dali jako, že něco, jako nějakou minimálně profesní sebeúctu. Já už tehdy se mě na to ptali i třeba novináři, protože už se mnou občas je rozhovor a já si pamatuju, jak jsem do jednoho řekla, ale já nic necítím, buď si proto jdete, nebo si proto nejdete, jako jo, mm -hmm. jde o to, co chcete dělat. Samozřejmě já osobně možná překvapím, ale já já moc neschvaluju takovýto stěžování si, samozřejmě takhle, jako je dobrý, aby jsme měli všichni rovné podmínky. To je jasný. Ale potom si myslím, že je taky dobrý hledat, co je fakt moje, co je, není moje. Jo? Že já si myslím, že kromě vý, výjimek, třeba jsou typicky ženský profese, kde prostě nám je dobře, nám, že nám přirozeně dobře víš, a že je jen malý procento žen, který chtějí dělat mužský profese. A netvrdím, že nejsou, ale nemyslím si, že to je standard, jo? že to je spíš výjimka. A opačně, jo, jsou zase jako e, typické ženské profese, kam taky jako, jako to ty muže netáhne přirozeně. Jo? Hmm. To je jedna věc, že já s tím tu přirozenost, a druhou. Jakože když něco chceš a něco pro to uděláš a jsi ochotná fakt jako na sobě máknout, tak si myslím, že toho dosahneš. Možná máš víc překážek, nevím, neumím to porovnat, ale nikdy mě nenapadlo jako si stěžovat, fňukat a mít pocit, že jako... Jakoby mám horší podmínky. Ne, nenapadlo mě to. Fakt mě to nenapadlo. Prostě hmm. chceš-li něco, jdi si pro to a otázka je, co chceš, vůbec vědět, co chceš, ale zároveň pro to něco udělej, jako jo, hmm. že jako a ano, jako občas, občas tam byly třeba náznaky takový já nevím, takový to, buď hezká, moc nám do toho biznesu nekecej, ale je, je, je. jako dobře, jo, ale to z toho se dalo vždycky nějak vybruslit. Vždycky si tu konkrétní situaci mohla vyřešit, ať už po dobrým, anebo vím, že s jedním člověkem z bodu, já se ho hrubě nevážela a nevážím doteď, protože to byl strašný hajzl. Mm -hmm. A tak, tak, si to vyřešíš tak, že distanc, jo, že jo, si to prostě vyřešíš. Ho tam no, jako, já si myslím, že to je mm -hmm. stejně jako v soukromí. No. Uh, netvrdím, že to je lehký, ale tvrdím, že se musíme umět za sebe postavit. A že je jedno, jestli to je v biznesu nebo doma. Co bylo potom? Ty jsi vlastně byla na hodně vysoké pozici, ses vypracovala vlastně ze spoda až nahoru. Kolik let jsi byla vlastně v dlouho Tam se byla teda. Čtyři roky, čtyři roky. Jenomže potom celém mém životě, který byl takhle dost kostrbatej, když se k tomu přidá ještě to soukromý podivný Opravdu dolů nahoru pořád. Tak se dostavila strašná únava a krize. Mě jako by ta práce bavila měla jsem navíc na tu dobu, i na dnešní dobu jsem měla nestydatý plat. A že jsem byla v akciovém programu čtyřletým, kde byly obce na akce, kde kdybych vydržela ještě dva roky, tak mě tam čekaly miliony. Nebudu říkat částku, abych mm. někoho nenaštvala. Ale, a vlastně můžu, 8 mega, jo. Proč Myslím, ne? Jako, teď, se někdo naštve, jako může si, si jí, tak se mi nedostala. Tak. No a přišla jako taková celková za první krize středního věku bylo mi 40, hmm. za druhý krize hodnota Najednou poprvé v životě víš co? Já mám takovou teorii, proč přichází krize středního věku. Protože odmala musíme plnit nějaké požadavky, jako že nám ten život dává úkoly, agendu. Jo. Hmm. Nejdřív musíš být hodný dítě, že jo? poslouchat tatínka maminku, pak pančelku, nosit ty jedničky, pak musíš vystudovat, pak ty děti rodina, pak tomu koupit nějaký bydlení a teď furt jedeš v nějakém jako vnějším požadavku. A teď ty děti, pokud jako je nemáš ve 40, což teda pokládám taky za nesprávný. E, my jsme je měli trošku dřív, že jo? Tak e, ti zhruba kolem té 40, i když ještě nejsou dospělí, tak jsou většinou v té pubertě. A v té pubertě oni se fakt reálně samostatně psychicky. Mm, tak mm. oni krátkodobě musí odmítnout ty rodiče, protože si hledají svoji identitu. A je to normální, takže ti ukazuju, že už ti nepotřebuju. A je fakt i prokázáno, že kdyby, že to dítě od 14, třeba i dřív, jako za starých časů, že už by přežilo, kdyby ho vykopla. Jo, Ž, hmm. že by přežilo, takzvaně. Otázka jak, ale prostě, že by přežilo. No a to dítě ti naznačuje, že už tě nepotřebuje, chápeš. I když ho máš doma, tak už to spíš jenom šatíš, krmíš, jo. A poprvé v životě si řekneš jako, a co já? Hmm. Víš, takový to a co já, jako o čem jsem teda, jako jo. A, ty a mi, ty to mi, je ta čtyřicítka, podle mě. Ty jsi mi hrozně i nahrála na tu otázku, protože to mě fakt zajímá, jak jsi zvládala, protože vlastně my jsme teď jeli, o, jak jsi to měla kariérně, ale vlastně jsme zapomněli říct, že když ti bylo 32, tak jsem se narodila já a ty si vlastně byla matka, samoživitelka, ale do toho si vlastně jako fakt pracovala na takhle vrcholový pozici, že jsi se fakt jako vypracovala. Jaký to bylo zvládat vlastně to mateřství dohromady s tím, že opravdu makáš a, a rodina. jak se to dá skloubit? Co no. by si třeba vzkázala jako typ, jak si to zvládala? Celý? Hele, dá, dá a to tak, že jako nemůžeš mít všechno, jo. Mm -hmm. Tak První, co je, že já jsem neměla na výběr. Já prostě nedostávala ani peníze, neměla jsem na jídlo, takže já jsem musela jít do té práce dřív, než bych si přála, hmm. co se týče tebe. A takže jsem jako... Nemusím řešit etickou otázku, jestli jsem to udělala blbě nebo dobře, protože jsem musela prostě, jo. Hmm. Takže, a já jsem vlastně nikdy nechtěla dělat kariéru, úplně na rovinu, ale já, jak jsem zažila hlad a že jsem fakt neměla co jíst, jo, a že jsem fakt řešila, co to dám, tak já jsem makala radši za dva a dobře, chápeš. Hmm. A vždycky, a já naštěstí měla etický třeba v tom proktoru šéfy, který, Janka, a jakmile se nás za, zavolal šéf, tak my jsme si i dělali srandu kolegové wash and go, jako jo, protože v té době jsme uváděli na trh wash and go, jako šampon, <laughs> tak oni wash and go a já rozklepaná k šéfovi a on chtěl bych ti oznámit, že tě povyšu. Chápeš, a já v totálním šoku, já mám spadla ze židle, že mě povyšuje. Ty jsi čekala a mě takhle přicházely ty povýšení vždycky. Buď že mě povýšili uvnitř firmy, anebo jsem si sama šla vo vyší, pro vyšší ty, protože jsem měla co nabídnout, že tak jsem měla možnost šáhnout na vyšší funkci. Jakoby. Ale nikdy mi nešlo o ty vysoké funkce. Mě šlo vždycky jenom o to, ať mě nevyhoděj, a ať mám co jíst. Jo. A protože jsem byla pracovitá, tak vlastně za tak to, to chodili. Přišlo vlastně... No, vlastně, přirozeně jsem. No. No. A zpátky k tomu, hele, je potřeba. Uh... Tři věci bych doporučila, že nám, který toho mají dost, eventuálně jsou samozřejmě a fakt jako záhul. Hele, právě protože já nebyla kariérská, že mi nešlo o, tý karier, po tý, o tu kariéru, tak vždycky s tím větším jobem přišla samozřejmě větší zodpovědnost. Ale větší zodpovědnost, to je velký omyl dnešní doby. Hlavně i pro chlapy, teď to říkám, že větší zodpovědnost znamená, že tam budu od nevidím do nevidím. Mm -hmm. Jako mě, když headhuntovali do toho, do té Zentivy, tak ten headhunter, to byl Švýcar, v angličtině jsme mluvili, tak říká, a Janka, a jak bys to manažovala jako s tím dítětem? A já na něj, no tak už dva roky to nějak manažuju, takže to už jsem jako prokázala, že jako umím pracovat i s dítětem. A za druhý, kdyby pan ředitel, protože to by měl, měl být můj přímý nadřízený, což je vždycky důležité si ošefovat přímýho nadřízený. A já jsem ťala, kdyby pan generální ředitel chtěl, ať jsem od v práci od nevidím do nevidím, tak mě tam ani nenabízejte. Protože nejenom, že nejsem ochutná, jako výjimečně, jo, jednou za týden, jednou za 14 dnů, nebo když je služební cesta, že tam jsi na dva dny, mm -hmm. OK, beru, jo, ale jako denně. A já jsem ťala, ale víš, z jakého důvodu? Nejenom proto, že to nechci dělat od nevědění a nemůžu, nemůžu, protože mám dítě, nemůžu. Ale já nechci dělat pro někoho, kdo si myslí, že výkonnost je o tom, bej tam od nevidím do nevidím. Tak to je pro mě blbec a já pro blbce dělat nebudu. No jenom, že víš, co byla sranda, že to byla otázka jenom toho headhuntera. Zrovna na tohle byl pan generální skvělej. Mm -hmm. Ten tohle nevyžadoval, ten to chápal. Ten, řík, ten mi i řekl, Janko, já si přeju, aby ta fabrika tady, aby se tu vět zhaslo, a jdou domů všichni, ať se on to řekl jako ať se pomiluju, ať přijdou druhý den jako zase šťastný do práce, jo. Takže vám v tomhle měl jako zrovna v tomhle měl jasno. Takže jenom chci říct, že je důležitý ty tři rady dám. Jo, srovnat si svoje vlastní hranice, co jsem ochotná, co nejsem ochotná tomu obětovat. A jsou určitý věci, které je dobrý neobětovat žádný práci. Svo, dětství vlastních dětí, protože znova malí nebudou, a své fyzické a duševní zdraví protože to je, netvrdím, že se to nedá opravit, ale je to pak fuška to opravit a já si myslím, že jako sebelepší job nestojí za tyhle věci čili srovnat hmm. si vlastní priority, hodnoty druhý, řeknu úplně banální věc, na který, na který jsem ale přesvědčená ztroskotává naprostá většina lidí a to je naučit se dobře plánovat a organizovat hmm. prostě a plá, naučit se plánovat neznamená jako být výkonnější a stíhat toho víc naučit se plánovat znamená pochopit, že něco je víc důležitý než něco jiného a že to důležitý udělám dobře a to jiný vožulím. Jo, že lidi hmm, nechápou, hmm. že musíš, ne, nemusíš fakt udělat 100% věcí na 100%. Musíš furt vědět, co je pro ten výsledek víc podstatný a tomu dáš jako prioritu. Čili naučit se plánovat. A třetí, být ochotný něco obětovat. Já dám konkrétní příklad za mě, jak jsem to zvládala já, ty to víš, jo. Za prvý v té době jsem měla už jako asi čtvrtý nebo třetí podnájem, tak jsem si ten podnájem našla blízko mojí mamky. A tím pádem, Anešku, tebe vychovávala ba vlastní babička, žádná cizí bába, což je pro mě dost zásadní. Ale já jsem se obětovala tomu, že jsem se fakt přestěhovala. Jo, že jsem se přestěhovala a bylo to 500 metrů od toho, kde bydlí moje hmm. máma. Byla tam i školka, takže já jsem tě za tři minuty dovedla do školky, autem dovezla tam jsem tě dala do školky a máma si pro tebe, čili babička tvoje vlastní, si pro tebe mohla to ty výš, pěšky dojít, jo, ať už po o, mm. nebo po spaní a hezky procházkou tě dovedla domů, všecko to bylo blízko. Jedna věc, čili eliminovala jsem dojíždění. Mm. To je tak důležitý. Ty rodiče, i kdybych to se měla přestěhovat na 10 let kvůli dětem, tak bych fakt eliminovala dojíždění. Ty lidi dělají tolik stresu sobě, ale i těm dětem. Mm. Dělej! Aut, jo, skoč do toho auta! A, teď, a další věc, že jsem si uvědomila, Příklad další dám, co jsem tomu ubytá, že jsem se přestěhovala a že třeba když jsem tě chtěla dát na školu, tak všichni v té době dávali jako ty děti na nějaký ty lepší školy. Jo. A já z toho měla paniku, ty já to řešila měsíc, nemohla jsem spát. A pak jsem si vzpomněla na své dětství. A já jsem si říkala, co s měla nejradši? No, že si zvonila tady na Zuzku, tady na Světlanu, cestička do školy známě se vyne, že jste šli spolu do školy, po cestě ze školy jste bobovali v zimě a hráli na skovku v létě na babu. A jsem říkala, jasně, jak když jí dám někam jinam, tak nejenom, že stres, nejenom čas na dojíždění, ale ještě tě okradu o kamarády mm. a o to místo bydliště. My jsme i narozeniny spoluslově, tak jsem říkala, tak ne. A to byla další věc, že jsem tě dala do místní školy zase pěšky jo, ty to sama víš, pěšky do školy, přesně tohle sdělala, blbla s holkama, s dětskama, měla tam kamarády, přespávali jste u sebe, na jste slovy. takže já jsem by podřídila jako by ten život tomu, abych si to ulehčila. Hmm. Takže to je strašně důležitý, takže ty tři věci jsou, ty tři věci jsou srovnat si fakt osobní hodnoty, co ano, přes co jede vlak, přes co ne. Dobře plánovat a být ochotný ochotnej tomu Jakoby obětovat ne ty práci, ty nesprávné věci, ale zlehči, Jakoby, co můžeš udělat, aby si to zjednodušila, hmm. aby ušetřila čas. Už jenom čas na dojíždění je dvě hodiny denně. Hmm. No to je bomba, ne? A to já udělám. Takže ty, ty víš, ty si vyrůstala dobře, že jo, tam u nás v písnici, že? Maria? Já měla nejlepší dětství. No. A ta <laughs> to, naše to byla, obecná škola. Ta viď? obecná škola, to byla základka do páté třída, byla nejlepší na světě. <laughs> Každá jako, jo. třída jeden kus a v něm 16-17 dětí, že jo? A ne, zahrada v okolo. Přesně, vždycky, no. když bylo vysvědčení, tak jsme dostali řízek na chlebu do ruky k tomu okurku a šli jsme pěšky všichni domů, jo? To Aha. bylo fakt hrozně, hrozně dob, dobrý rozhodnutí podle mě. Ale já jsem chtěla tohle si to stoprocentně zmínit, že si myslím, že je tady spoustu uh, maminek, co jsou mm. sami s dětma a potřebují takový lekik určitě. Mm. Tak jsem ráda, mm. že si tohle zmínila. Dolů nahoru. Uh, teď tady mám další tvůj citát. Uh, posuňte sebe i druhé k vnitřní jistotě a smyslu v životě, aby se práce stala přirozeným posláním. Tady se přesouváme pomalu, ale jistě do coachingu a toho, kdy se stala lektorkou. Ty jsi vlastně dobrovolně odešla z korporátu a šla si na volnou nohu. Jaký byl ten impuls? Hmm. Proč? No ten impuls, to, co jsem zmínila, to bylo v té zentivě, kdy už jsem fakt měla nejenom krizi středního věku, ale fakt únavu. Já jsem začínala už mít úzkostné paniky, paradoxně po cestě do práce. Jo. Takže tělo ti říká jasně, co máš dělat, co ne, jo. Takže jenom jsem řešila to, že jsem měla hodně velký peníze a zároveň ještě dluh, hmm. hypotéku hmm. na bydlení a teď jako to nevycházelo matematicky, takže. Co a jak jako udělat. Ten strach byl hmm. strašný, jako strašný hmm. strach, ale řešila jsem to půl roku, ale nakonec jsem si řekla právě ty, to co říkám, jo, že nebudeš znovu malá, že moje zdraví už je trošku nalomený, že už přestávám jako trošku jako to zvládat, tak jsem to tam hodila. Těvědle. a pamatuješ si to znamení, který bylo to nejhlavnější? No. K odchodu? No. No pamatuješ. Připomeň. <laughs> Zrazilo mě auto. No jo, jo vlastně, ježiš. <laughs> Matka roku 2022, jako A co se stalo? Ono se mě. No to byla další věc, když už jsem o tom přemýšlela. No ty už že... jsi byla totiž nalomená. ale furt jsem se bála to, jo, jo, jo. to udělat. Ale... ti jak to bylo. Jasný. A, a Anešku porazilo tebe, porazilo to auto. Dopadlo to, to jako sedm, osm. Nějak tak. A dopadlo to strašně na dobře. to, jak, jak to probíhalo blbě, tak to dopadlo dobře, že že si měla otřes mozku a jenom nějaký rány po těle, ale taky si dopadla 20 cm, když si letěla vzduchem od takového to betonového kvádru u silnice, takže jako tě fakt neslo sedm andělů strážných, navíc naštěstí babička ti vzala tašku, protože ta taška by ti při tom pádu jako fakt udělala další problémy a já jsem prostě, než jsem dojela do té nemocnice tak já nevím, jak jsem jela, vím, že jsem jela tak 150, že jsem ohrožovala ostatní auta, úplně to a teď jsem říkala, pane bože, pane bože, dej a tě všechno v pořádku, víš, a tam najednou se ti to tak překotí. Já jsem říkala, já udělám všechno pro to, aby bylo všechno v pořádku, jo, a tam bych řekla, že to mi pomohlo jo, taky, že... K tomu finálnímu Že jako 50% že... bylo to, že už jsem věděla, že něco jako změnit chci, akorát tam byl ten strach a tohle mě jako dorazilo, jako že jsem říkala, to já, já to musím, já totiž věřím na energie, já věřím hmm. na já věřím na nějaké, jako, že když seš ve stresu, vysíláš nějakou, když seš v pohodě, vysíláš nějakou. A já jsem cítila a já to vím, že prostě šťastná máma, dobrá máma, jo, spokojená mm. máma, dobrá máma, že nemusíme být matky roku, ale že to dítě vnímá, když ta máma je ve stresu a není happy a když je jako v pohodě. A já jsem si říkala a dost, prostě protože jsem cítila, že prostě tak tohle hmm. mě hodně pomohlo k tomu odchodu. No. Mně se líbí asi vlastně jako pamatuju, jak jsem mi vždycky říkala, že to bylo jako znamení, jako finální pro tebe, že vlastně uh, jsme se i bavili pak v dospělosti, že když se vlastně dětem stane do něco do určitého věku, třeba do deseti let. Do 14. Do hmm. Takže to prej jako není znamení pro to dítě, ale pro ty ještě rodiče. pro ty rodiče. Pro tu že vlastně ještě to, to, to dítě je furt dítě a že jsou to uh, znamení pro ty rodiče. Mně se vlastně opravdu nic nestalo, jakože z ní toho děsivě srazilo mě auto, ale já vlastně, já s toho nemám žádný trauma, já pak to měla jako zážitek. Že jo? A, ale, ale přijde mi to, řekla, řekla jsem to tady, chtěla jsem to zmínit spíš z toho důvodu, že občas je hrozně lehký přehlížet znamení. Mm. A, a... Který chodí? Vždycky. Přesně tak. A vždycky. nenaslouchat intuici. A to mm. je podle mě něco, co je strašně důležitý. umět naslouchat intuici, umět sledovat ty znamení, kdy. Samozřejmě, ty jsi krásný příklad teď toho, kdy já vím, že ty jsi tam měla přesně tu jistotu těch peněz, ale mm. cítila si vnitřně intuicí, že to je blbě, že to mm. je blbě a že je mm. potřeba ty změny. Mm. A i přesto, že kdybys tam zůstala delší dobu, tak si mohla mít těch krásných zasloužených 8 mega, ale ty se snad to vypadla nedostala se nic, no. šla se s holou Holej prdelí, za, neměla si přesně, opět si neměla jistotu, co vlastně bude. Hmm. Ty se vlastně šla hmm. do toho, že si nevěděla, hmm. co přijde. Co, no to co, je důležitý co... říct, že já jsem zase, neměla jsem plán, co budu dělat. To nebylo jako, že opouštím práci kvůli jiný dělat práci. coaching, tak to jako nebylo, ne, že? ne, to bylo tak, že já jsem jenom věděla, že, že musím udělat zase změnu. Takže já vždycky sama sebe nakopnu tím, že si jakoby podřežu tu větev, na který sedím, abych byla nucená to řešit. A ono se to pak vyřeší, protože mám taky zase praxí potvrzenou myšlenku, hmm. že, že novým věcem musíš udělat místo. Že když je člověk vystresovaný, uspěchaný, tak nevymyslí nic dobrého. Prostě já jsem budešla, dva měsíce jsem spala, ale udělala jsem si v životě místo a prostor i v hlavě. A mně ta práce pak přišla sama, protože ty firmy, já už jsem měla nějaký jméno, chtěly nejdřív poradenství, tak jsem jim radila kolem nastavování těch vzdělávacích programů. Mm -hmm. Jo. A, a později to začalo chodit. No a později, jako mm. já jsem vždycky školila, že jo, já jsem se naučila u školit, v Proktoru já uměla školit a i v tom Proktoru jsem školila, jsem patřila jako tí, k dobrým jako lektorům. A protože jenom odbočka, tam nemusíš školit jenom jako interní lektor, ale i když jsi manažer čehokoliv a chceš něco školit, tak ti na to dají výcvik a můžeš školit jako, že čtyřikrát aha. za rok si tak zaškolíš cvičně a to já dělala už v tom marketingu, tak normálně jako jsem dělala to poradenství a ty a najednou u toho jednoho klienta, no my bychom potřebovali proškolit komunikační dovednosti Víš, takový to, aha, teď já umím, š... to bych a to bylo dělat. školení, který jsem školala v Proctru komunikace. to bylo ještě navíc moje téma, víš, tak jako jinými slovy, udělalo se místo. A přišlo to hrozně jsem... přirozeně. Úplně. Ta hmm. práce si mě, já tvrdím, že si mě sama našla, ale že by si mě nenašla, kdybych ji neudělala to místo. Hmm. Jo, takže... A zároveň, kdyby si podle mě no. už v tu dobu neměla tolik toho za sebou. No to taky. E, ne, vlastně. Podle mě jako jedna věc je, že si školila hlavně e, firmy, ale v dnešní době už se se jako vlastně překlenula hodně v ten seberozvoj, kdy vlastně kouče tady téměř každý druhý, ale já vždycky říkám, kouče podle mě nemůže a seberozvoj nemůže dělat člověk, který je třeba v mém věku. To Hele, prostě takhle. musíš si to jako odžít, musíš mít něco za sebou. Vlastně. Hele, ano, i ne takhle. Pokud ten kouč má výcvik, tak používá metodiku. A když je mladý a neskušený, tak ta metodika, pokud se mu ní opře, může pomoct, ale řekla bych jako zase, podobným klientům, jestli mi jo, rozumíš, jo, jo, který jo, jo. na tom nejsou úplně blbě, nebo to nemají moc zamotaný, nebo, jo, jako může, mm -hmm. protože ta technika, metodika může sama o sobě jako Funguje. vést k výsledku, mm -hmm. jo. Ale když se pak jako k tomu přidá ta životní zkušenost. zralost, když se ten člověk sám vyseká z těch věcí sám ví, jak to chutná, nechutná, tak samozřejmě pak už může pomáhat za prvý kvalitně, za druhý líp a za třetí i těžší přidenou... případy. Jakože hmm. že i zamotanější, že i ty klienti pak mají buď jinou kvalitu nebo jiný postavení, nebo jiný problémy. No. Jo, jo. No tak jenom dopovím, že jsem vlastně naskočila do toho školení a začala jsem v takže teď to trošku seknu, ať to je zrychlený trošku ta moje kariéra, že v 18, 19. rok kroutím školením někých dovedností pro firmy a před 12 lety se k tomu přidal coaching a tam mm -hmm. jsem si udělala výcvik založený na neurovědě, result coaching system se to jmenovalo a tam bylo trošku neurovědy a mně to stačilo, dneska vím, že to bylo primitivní ta neurověda. Můžeš říct, co je neurověda pro nás lajky? <laughs> Neurověda, já nejsem neurovědec, ale neurověci zkoumají, co se děje v mozku, když a ve zdravém mozku, čili kdysi, oni využívají magnetickou rezonanci, která se kdysi používala jenom na diagnostiku nemocí a léčbu. A až kolem roku 2000, pardon, a až kolem roku 2000 se začala používat, že se začalo koukat do zdravého mozku a co se děje když. Uhum, a uhum. zjistilo se spoustu věcí, samozřejmě spoustu věcí, furt neví, takhle ani nevíme, co nevíme, ale zjistilo se strašně moc věcí, vlastně se to jmenuje brain decade, jako dekáda mozku v roku 2020. 2010 a vlastně za největší objev se používá, neuro, považuje neuroplasticita, to znamená, že mozek se umí měnit v jakémkoliv věku v následnosti jako na to, čím ho krmíš, jo? Mm -hmm. ať už fyzicky nebo, nebo mentálně. No a neurověda vlastně zkoumá, co se děje ve zdravém mozku, když a když se to dobře použije, já jako sleduju ty neurověce, od té doby já 12 let jako v tom jedu, knížky, podcasty, tyhle věci. A vzhledem k tomu, že školím už 18 let, tak mám takový dar, nejenom tu informaci mít, ale umět ji i vzít a nějak jako jednoduše zpracovat pro jako obyčejný život, jo. Mm -hmm. Já bych řekla, že tady mi ta lektorina hrozně pomáhá, já mám na YouTube i videa rozvojový zadarmo, nebo dělám online kurzy, že jo, že mi lidi říkají, že to je srozumitelný, strukturovaný, jednoduchý a to bych řekla, že to je ten můj dar, že dělám to překladový nádraží, jako jo, že z... jo, od jo. těch Neuroviců jako na normální život, jo. Tohle no. je něco, co je podle mě absolutně ta přidaná hodnota, že... Uh... To, že se opíráš vlastně o neurovědy, tak vždycky říkám, uh, že většina jako koučů buď jsou extra jako ezo-ezo mm. a není to. A nebo psychopsycho. Psycho? A, a nebo psychopsycho, psycho. pro některé lidi to třeba není uvěřitelný a potřebují mít i nějakou. A pak jsou zase takový ty analytici, co musí mít všechno dokázaný proč to tak teda je. A mě hrozně vlastně baví, že ty máš všechno skombinovaný dohromady. Jo, jo, to jo. Že ty jsi jako duchovně založený člověk mm -hmm. a zároveň. Když někdo jako neví proč, tak ty to umíš logicky, ale zároveň s celským rozumem jako říct člověku, který třeba nerozumí uvěloženě neurovědě, proč jak, co funguje v mozku, ale ty to řekneš normálním jazykem, tím pádem je to pak každýmu jasný a je to srozumitelný. A to si myslím, že je jako nádherná kombinace, kdy vlastně to dává absolutně smysl od začátku až do to. konce a funguje to. Funguje že to. Lidem fakt jako to. Je to důležité, že to funguje a že to fakt pomáhá. No. A to k tobě ta neurověda přišla přirozeně? Nebo ses v, to tom bylo jako... v tom výcviku. To jo, bylo v tom jo, jo, jo. výcviku na toho kouče. Takhle já už jsem koučovala dva roky, já jsem začala dělat coaching, ještě když o něm tady nikdo nevěděl, ale pak si tady s tím roztrh mm -hmm. a i začaly být ty různé akreditované kurzy, já jsem říkal, Ty Brdě, asi by bylo dobrý si ověřit, jestli to děláš dobře. Tak jsem šla právě do toho neuroleadership-based coaching, kde právě trošku té neurovědy bylo. Mm -hmm. A já jsem zjistila, že to je moje. Víš, takže je to, prostě jo, to mě čaplo. A zase je to zase o tom vzdělávání, vidíš? Zase. Protože já se prostě 12 let vzdělávám v tom, ve všem, v psychologie, filozofie, neurověda, jako nasávám a pak si to přeložím nějak sice, ale jako od té doby studuju tu neurovědu. Tohle je podle mě strašně důležitý, že ty, když chceš učit, tak se musíš pořád no, sama jasně. učit a sama furt jít dál. A podle mě to by to mělo být, ale jako v každém oboru. No. Že kdokoliv cokoliv dělá, nemůže člověk zastednout na nějakým, že třeba fotograf nemůže fotit celý život na jeden typ fotíku. mezi tím vzniklo mm. spoustu mm. nových, jo? že to je to stejný, že se musíš furt sama vzdělávat, a nebo se se lékaře, že jo. Aby si měla... Jak se léčila cukrovka před lety, jak třeba dneska, dneska. Nebo, jo? Mm. nebo zubař, jo. Jako všechny obory, jako. Zvyšují dál a furt. Přesně to, učit to učení. Přesně, bohužel, jako podle mě většina lidí to nedělá. Jednou jsem to takhle vystudovala, takhle jsme to vždycky měli, takhle to vždycky bylo a jsou jakoby zabetonovaný ve stereotypu a v návicích, hmm. jo. Je tam nutná ta otevřenost novým věcem, což vlastně se pak potvrdilo dál. Protože k tomu, že jsem teda dělala školení, coaching, tak ty víš, že před pěti lety jsem si tam přidala online vzdělávání, online rozvoj, jo, kdy. Na náš poput. Ne, já to fakt musím říct, protože to tehdy ty jsi byla taky taková jako online, no jako já nevím, já tohle musíš dělat naživo. A, a potom vlastně myslím si, že to byl jako nejlepší krok jít takhle dopředu, protože teďkon ještě v době, kdy jsme byli fakt jako zavřený, no, tak, se, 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 tak to zúručila. bylo jenom online, jo, že se to, to je to opravdu, tam se nemůžeš vidět s člověkem naživo. Že? No, to chci právě je říct, důležitý. že já nedělám online kvůli covidu, Někdy, kdy prostě já vždycky říkám, i ty firmy se připravují na online digitalizaci i ve vzdělávání roky. Tak já říkám, co nedokázali týmy ve firmách za tři, 4 roky, tak to COVID dokázal za měsíc. Prostě Je. nás posadil za ty počítače a show do online, líbí, nelíbí. Prostě starý, mladý, děti, všichni prostě do toho museli jít. A co byla moje výhoda, že já do toho nešla kvůli COVIDu, ale o ty tři roky, přeji, já už vlastně pět let jedu hmm. jako online jako onlineové věci, to znamená, že komunikují věci jednak na sítích, na YouTube jsou zadarmo videa hmm. nějaký a pak se už trošku to stává i mým novým biznesem, že i to, čím online kurzy na různé témata, jak z osobního, teď už nově, i z profesního rozvoje, že jsem se rozhodla, že se budu dělat i o to, co školím v těch firmách časem, jo, mm -hmm. že mm -hmm. to pustím ven. Ať se to dostane i k lidem, kteří si to nemůžou dovolit, nebo, to máš nebo v těch, jak v těch pro firmách. pro když někdo něco řeší svýho, tak i jako speciální program pro firmy. Pro firmy. Tak, okay. jo, jako témata, programy, jako témata, který oni si můžou poskládat jako puclé. A dělám to už teda pět let, ale ten poput byl fakt od vás. Doteď si pamatuju, jak, jako Mára, to je přítel Anešky, řekl, no ani, tak to natoč na video, ne, tady, jako tyhle věci jsou strašně cený, tak to natoč na video a první to na YouTube, jo, a já fakt, jo, a pamatuju si, jak mě dovlek, do ložnice, tamto tam to křeslo a tam jsme natočili moje první video, který najdete tady na mém YouTube kanálu a jmenuje se Rovnice šťastného života. Jo, jo. jo, jo. jo doporučuji. Vzpomínám, Mimochodem ty... si je už 8 let starý, ono, to už bylo před 8 lety tohle video natočený. To vždy, jo. 8, Nějak ne? tak nebo 7, ale furt si za ním stojím. Je, je fakt, do, jako mrkněte na něj, pobavíte se i trošku. A <laughs> jak jsi mluvila o těch tématech, teď mě zajímá, s čím nejčastěji, k tobě chodí klienti, lidi s čím co nejvíc teď jako momentálně se třeba řeší. Takhle, kdybych to měla říct, tak vždycky se zástupným problémem. Je něco trápí a myslíš si, že to je to ono. A jako v coachingu objeví, mm -hmm. že zatím je nějaký vlastní postoj a vlastní a jo. vzorec. Jo? Ale to až v tom coachingu. No a teď ty zástupný problémy často jako vztahový problém často to je zaseknutí, že hele, nevím, co dál. Mm, jako mm. jsem úplně zaseklá v životě, nevím, co ze sebou. Někdy chodí ke mně, že prostě fakt necítějí jako pocit čestí, že se cítějí fakt ztracený. Prázdný. A plus ke mně chodí někdy klienti po terapii. To znamená, že už si užili svoji terapii a už si rozklíčovali svoje traumátka, ale teď mají pocit, co dál. Protože tím se liší hodně coaching. Mm. To je nutný ujasnit, že coaching není terapie, byť je to možná způsobem terapeutická metoda, ale není to psychoterapie. Mm. Ta mm. se dívá do minulosti a hledá jako, kde trauma vzniklo a pomáhá tomu člověku udělat takzvaný re neboli přehodnocení, přerámování toho pohledu na ten problém, aby tady a teď jako se nám žilo líp. Jo. Mm -hmm. Zatímco coaching naopak ten se dívá na to tady a teď, v kterým je mimochodem promítnutá i minulost a pomáhá nastavit tomu člověku, jako co vlastně chce, jo? Mm -hmm. A rozchodit ty nové návyky, nové cesty, nový způsoby myšlení, chování. No, takže někdy chodí ke mně klienti po terapii s tím, že už potřebují jako sehnout dopředu ale nevědí kam a nevědí jak. A nebo ke mně chodí ty, co už jako mě mají naposlouchaný, i tomu rozumějí, i chtějí a jsou na té cestě, ale neumějí si jakoby ty informace, které třeba znají i z mých kurzů, nebo znají i z mých kurzů, nebo, nebo mě mají nějak naposlouchanou, i tu neurovědu, ale neumějí si to jakoby pře do toho, jako, do toho svého konceptu, do toho svého života, do těch hmm. svých starostí, a takže přijdou a ty potřebují většinou málo, protože tam jim jen to jenom pomůže, zacvaknout a oni už to pak. Aha, jo, jako a docela ani nepotřebují moc sezení. Mně se strašně líbí, že jak děláš i ty videa na YouTube, že spoustě lidem stačí jenom malý kick, že jako nevždycky člověk potřebuje vyloženě fakt jako sezení hmm. a že si, že si tam může najít tu pomoc i v těch videích, které vlastně jsou free, zadarmo a že člověk, co prostě hmm. opravdu je. V Řiti z hmm. tak, tak může mít aspoň ten prvotní. Hele, mi a... Hodně a... lidí, že jim to pomohlo. Hele, já kdybych to udělal jenom pro ty lidi, tak už jsem splnila hmm. jako misi. Jo? A, nikdy nezapomenu kluka, který mi napsal, že chtěl spáchat sebevraždu a hmm. že má dva kamarády kamarád, a ty byly někde pryč, a že už léta jsem jeho virtuální kamarádka, a že si pustil moje hmm. nějaký video a že to neudělal. A dneska jako pak úplně udělal potřebný změny a dneska je úplně šťastný. Tam jde o to, aby prostě ten člověk v tu chvíli nebyl sám. A, a potom se to dá změnit, ale jako jo, takže já jsem říkala, i kdybych to dělala jenom pro tohohle člověka, Chápeš, tak jo, to je jo. dost, to stačí. Takových zpráv, co jsme vždycky četla, to je úplně, to, je to jsou hezky, dojáky. No, fakt jako, no a u toho někdy No prači. a mám mě chodit, občas ti přišel i nějaký dopis přímo do schránky, no. potom e-maily, to, Já si myslím, že tato práce, kterou ty děláš, je podle mě hrozně výjimečná, že opravdu já vždycky říkám, když se mě někdo ptá, co děláš, tak já... Nejradši říkám, že měníš životy lidem. Hmm, že, to je že, že vlastně opravdu... Ale já myslím, že jsou to všechny pomocné profese. Že třeba i dobrý učitel ve škole, když to jo. vypne prostě Každý program tam mám někoho... a začne být hmm. fakt dobrý učitel. Jo? Dobrý terapeut, jo? dobrý lékař, který umí s tebou mluvit a nejenom jako, že, že prostě který s tebou komunikuje. Tak já bych řekla, že všechny ty pomocné profese můžou, jako zachraňují lidský životy jo, a můžou jo. strašně nám pomoct. Jo? Jo. A že všechny ty práce, tyhle práce bychom měli vnímat hmm. ne jako práce, ale jako poslání. Poslání, 100%. Hmm. A, a potom chceš ještě říct nějaký, jako nějaký, závěr k tomu coachingu, hmm. k tomu, k té něco třeba lidem, co, co zrovna jako jsou v nějaký takovýhle životní situaci, co by si třeba chtěla vzkázat? No, zjistila jsem, že hodně mých klientů, který když otočí život tomu dobrýmu, tak představ si skoro všichni touže nějak pomáhat lidem. Že jak se probudí, jak najdou sebe, tak aha, mají aha. potřebu nějak pomoct. Tak bych chtěla říct, že pomáhat se dá fakt jakoukoliv profesí. Opravdu mm -hmm. i prodavač, i truhlář můžeš být jako blbej, anebo tvořit jako, že vytvoříš lepší domov, věci. chápeš tomu člověku. Mm -hmm. že, že vlastně můžeme pomáhat čímkoliv, jakkoliv, ale že jde o to začít dělat tu práci srdcem, najít si to, co je naše srdcovka, Být ochotný udělat i nepříjemné věci, protože takový ty keci dělej, co miluješ, miluj to, co děláš, ano. Jako je dobrý, když si najdeš to, co je tvoje srdcovka. Ale, ale někdy mů... to třeba i trvá, než se k tomu no. dostaneš, že jo? Přesně, musíš někdy, někdy v... dělat věci, i které nechceš dělat. Jako, já bych spíš dala nejenom dělej, co miluješ, ale dělej, dělají, co je třeba. Jako jo. Mm -hmm. Takže jako věřím tomu, že každý si může najít jako tu srdcovku, každý a zase je to potom makání na sobě, jo. snažit mm -hmm. se i v té profesi nějak vzdělávat, posouvat. Když to děláme rádi, tak to samozřejmě i to posouvání děláme rádi, takže je fajn, když to je v souladu s naším přirozeným talentem a nějakým nadáním, to je fajn, to je bonus navíc vždycky. Jo. Ale myslím si, že tohle může dělat každý a že bez rozdílu profese. Jako bez rozdílu i prodavač můžeš být špatný a dobrý. To je I, hezký. I pumpař můžeš být špatný a dobrý. Jo. To je hezký. Já se tímhle snažím taky řídit. No jo, to se spamamila. No, po, uh, přicházíme k dolu nahoru. Jo. Na to se netěším. Uh, životní dno testuje tvou víru, především v sebe. Další z tvých citátů. Ty, ty citáty, tak jo, ale já jich mám asi máš... 300 nebo 400. A furt plodím <laughs> nový. Furt nový. Uh, tak kde bylo tvoje životní dolu? Tvoje největší životní dno? Mm -hmm. Pak půjdeme k tomu hezkým. No hele, takhle, já mám ten život hodně jako vlnitej. <laughs> <laughs> takhle bysme jako ukázali, že opravdu tohle, takový no, je tvůj život. No, byl? no. Uh, vlastně proto se můj pořad jmenuje dolu nahoru, protože věřím, že nejdřív musíš jít dolů, abys mohla jít nahoru. Že nejdřív je dobrý vědět, co chceš, ale že za to musíme být ochotný zaplatit. Jo. Ale to už je ten vědomý proces. Jo. Mm. Ale před tímhle vědomým procesem často potkáváme nějaký dole a nevíme, proč se nám to děje, mm. to, a to je to, co jsem řekla, jsou to ty facky, zkuste to brát, kdokoliv jako se něčem trápíte, že máte něco změnit, že vás to vede ven a ne, že vás to chce zničit. Že vás to chce narovnat, to hmm. si myslím, že je strašně důležitý. No ale já těch dolů měla víc, ale já jako za dolů po, považuju právě to v tom období týmí nevědomosti. Když jsem byla ještě nevědomá, kdy jsem jela vzor, ve vzorcích z dětství. protože pak ty ostatní potom zvědomění, ty dolů už byly moje, chápeš, ty hmm. jsem si už sama vybrala. A uměla jsem je zvládnout, jo, ale to předtím jako... No, ale takhle bylo to určitě ten první vztah. To bylo dole jako blázen, jako, hmm. jako terorizovat, bej terorizovaná denně, prostě denně se bát, co bude doma a hmm. jako říkat si, jako bude dveře s tím, co tam zase bude. Tak to jako bylo peklo, který jsem ale 17. listopadem rozsekla. Jediný, co mě zpětně mrzí, že to bylo 10 let. Hmm. Pak bylo moje druhý dole, to ještě taky bylo v tom období nevědomosti. To bylo, když jsem s tvým tátou čekala první dítě a v pátém měsíci jsem o něm přišla. Hmm. To musím říct, že mě sejmulo strašně. A já už pak jsem se i začala bát, co je se mnou špatně, že to dítě takhle pozdě v pátém měsíci, jo, to už vlastně víceméně hmm. se pomalu spouštilo. A o tom se podle mě i hodně málo mluví, protože no. jako já jsem zjistila, až když jsem dospěla, že, že jako hrozně moc žen, že jako hmm. reálně jako potrat, že téměř mm. jako s každou ženskou, se kterou jsem se bavila, tak měla minimálně mm. jeden potrat, mm. jo. Mm. Takže mm. to je takový téma, o kterém se podle mě moc jako no. nemluví, no. ale vlastně to hodně žen má za sebou, jo? že... Mm. No sejmulo mě to, protože už mi bylo 31 mm. a já už na, na mojí generaci jsem měla to dítě vlastně jakoby hrozně pozdě, což bylo super, že s tím šílencem se to nedařilo. <laughs> <Jo>. <laughs> tak jsem zaplať pambu, to není s ním, je to s tvým tátou to bylo. No ale jako sejmulo mě to a já už jsem se pak začala bát. Hmm. jestli vůbec jsem v pořádku a už jsem moc chtěla, musela jsem si půl roku dát pauzu a přestala jsem si všímat, že tvůj táta už trošku jako trošku jako je někde jinde. Začal, začali jsme mít nějaký problémy ale já jsem tak moc chtěla to dítě, ale teď jako on jako už tak začínal jako unikat, on ho podle mě moc už nechtěla, ale já jsem to nechtěla nějak jako vnímat a nevím, co se jako, ale do hlavy mu nevidím, jako nechci, ale to bylo to moje třetí dole, že když jsem pak čekala tebe a ty to víš. A jsi, jsi, mě vydobila, jsem tady, sedím <laughs> <Seš> tady. <laughs> vznikla jsem. No, vznikla jsi, ale to bylo třetí velký dole, kdy, kdy v šestém měsíci on mě jakoby s jinou paní opustil, v šestém měsíci těhotenství. Ale proč to bylo, dneska by to nebylo moje dole tak velký, ale v té době to bylo tak strašně velký dole, že jak jsem furt byla nevědoma, tak jsem hodně žila, jsem furt neměla tu sebehodnotu žádnou. Tak jsem žila skrze druhý lidi a pro druhý lidi a mm -hmm. podle druhých lidí. Samozřejmě tím pádem mě dovedla rozsekat kritika a podobné věci. To vždycky, mm -hmm. když nemáme sebehodnotu, tak jsme závislí v těch stazích na tom dobrém hodnocení, když se nedostává, trpíme. No a já jsem pro něj totálně, to bylo, hle, ono je jednodušší pro ženu, nevědomou ženu zavěsit se chlapovi na krk a prostě bych na něm totálně závisla a jako žít jenom pro něj a on mě udělá jako by za to šťastnou, jo, na voplátku, víš, nesmysl samozřejmě. Jako já to pochopila až zpětně a trvalo mi to nějakou dobu, než to pochopila. navíc jsem pro něj všechno dělala, já říkám, koho by bavila služka, tak dva roky tě to baví, třetí rok už tě to nebaví, že jo? Takže já to zpětně jako chápu, jo, a dneska by mě to tak nerozbilo, ale tehdy mě to tak rozbilo, protože jako pro mě skončil život prostě. A teď já naštěstí, a proto já vždycky říkám, ty to víš, že se mi zachránila život, protože já jsem na tom byla tak blbě, jako de já jsem fakt prožívala regulární depresi, mm. kde se mi nechtělo žít. A teď jediný, co je, že jsem si přála moc to dítě, a ty, ty jsi mi zachránila život protože no. jsem tě měla v já jsem si říkala, tak to já nemůžu tomu dítěti ublížit, ale hmm. fakt jsem byla smutná, furt jsem brečela. Já že jsme říkala, že, že, ti i zešedivěly vlasy, že jsi, za tři jsi byla strašně vlasy. hubená na to, že jsi byla těhotná, no. že jsi vlastně nepřibírala, tak jak, no prostě Známky deprese vlastně reálně, jako i fyzicky. No reální, protože nemáš, trpěla jsem nechutenstvím, takže jsem se nutila jíst a plus jsem začala trpět nespavostí, takže já ty tři měsíce do porodu spala hodinu denně. Já jsem usínala v šest ráno a budila jsem se v sedm ráno a to bylo až do porodu. Takže já jsem přibrala za celý těhotenství čtyři kila. Jo, tím utrpením. Ale ale já jsem byla mace, která no, na to, že jsi... <laughs> a stěž, š... Aneška, prosím pěkně, pro posluchače měla 3,75, ale samozřejmě po 8 hodinách trápení, když jde ženská rodit v tomhle stavu, ještě nevědomá a úplně zničená, tak samozřejmě po 8 hodinách trápení to byl vynucený císař, takže si museli Anešku vytáhnout, protože logicky se sem bála, nechtěla jsem, protože měla smutnou maminku přes tu maminku, to mě jediný mrzí to mě jediný mrzí, že se to nestalo jindy, že já jsem si s tím pak poradila, ale že si to měla těžký se mnou už v tom třetím trimestru. Prý jsem to byla takhle. No, zapříčená. Nejdu nikam. Nejdu nikam, si byla, no. Já jsem ti musela pak hlavičku povinně dávat dopředu. Hmm. Takže peklo. No a samozřejmě jako pak s porodem druhá věc, protože když přišel ten neplánovaný císař, tak jsem si řekla, to je super, oni si to dítě mému a já můžu umřít, jo. Tak s tímhle jsem šla do narkózy. A když mě probali z narkózy, což bylo 25. května slunce svítilo, ale já to nevěděla, jak se probíráš, nevíš, kde se žil. Tak tam světlo a tam bylo fakt super, jakože. A ty z dálky slyším, už se probírá. A já říkám, ty jako kdo mi to tady do toho kecá, jako, tady je tak hezky. A mě chvíli trvalo, než jsem pochopila, jako, že jsem zpátky dole na zemi. Já jsem si fakt myslela, že už jsem nahoře v tom světle, víš? A já si říkám, tak první, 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 moment byl fakt, jakože se mi nechtělo, jo. Jsem si říkala, tak já jsem za dolet, já zase budu muset žít, jo. Mně se fakt ne... Ale druhý, jak mi řekli, že mám holčičku, protože já jsem si nenechala říct, co to bude, jo. Ty jsi to vlastně nevěděla a ty se to dozvěděla, až když se zprobrala? tak. A trošku jsem si přála holčičku a oni řekli, že mám holčičku, tak já jsem řekla. sice takový... Aneška. Jo, Aneška, a sice takový chabej pokus, protože člověk v depresi ještě poporuje úplně rozšvihanej. Mm. Tak, tak já teda žít budu a samozřejmě mi trvalo ještě dalších pět měsíců, protože já měla tak vymlácený ten serotonin a, a všechno, dopamin, oxytocin, že jsem to sbírala pomalinku zpátky, takže dalších pět měsíců mi trvalo se dostat do cajku, jo? protože to bylo jako, já jsem byla vyčerpaná i fyzicky, a já jsem třeba mávla jednou hadrem a byla jsem úplně vyřízená, takže mm. jsem vytíral třeba hodinu, hodinu kuchyň, jo? Jo. takže jsem se dávala do kupy strašně dlouho a ještě u toho jsem kojila, furt jsem byla smutná, protože jsem furt ještě myslela, že se teďka vrátí, takže jsem ještě, jako když jsem tě kojila, tak jsem byla trošku smutná, tak občas jsem seděla na tebe slzy, ale už jsem věděla, že budu žít, ale musím říct, že jedno jako z Učení, tak jo. Samozřejmě, že ultrazvuk který my neslyšíme, Samozřejmě, že ten plod ho vnímá, ultrazvuk vnímá. A my chodíme 20 000 krát v uvozovkách na ultrazvuk, aby jsme věděli, jak se to děťátko má a že se na něj těm chcem podívat a jestli to je kluka nebo holka. Hele, minimalizovat ultrazvuk je to za prvé. Ale za druhé, já jsem si to záměrně nenechala říct, co budu mít. Mně už to lezlo na nervy. Ty to nevíš. Já říkám, no, opět se to nebude. Buď to bude prostě kluk, nebo to bude holka. Jo? A já jsem fakt jenom kvůli tomu, abych věděla, jaký hadry, jaký pokojíček. Opět se to nebude. Co pak dřív jsme to měli vědět? Já miluju trošku, když jsme trošku přirozený. Víš, když jdeme hmm, tomu, hmm. co příroda vymyslela. Jo? A my té přírodě do všeho pindáme. Nám tak chybí pokora v tomhle. Jo? Hele, víš, jak to bylo krásný se dovědět, že mám holku? To já bych fakt doporučila každému, nenechávejte si to říct, nechtějte do všeho, nechtějte, no tak bude tak, tak jako jaký růžový nebo modrý hadry, tak zelený nebo fialový, dítě je to jedno, ale jako víš, že je to strašně hezký, hmm. že bychom taky neměli a i často pouštět ultrazvuk do toho dítěte to fakt není dobrý, protože to dítě to vnímá, hmm. jo, to je vysoký zvuk vlastně, který my neslyšíme, ale ten plot jako je v úplně jiných podmínkách, on to cítí. A co ti dalo v tu chvíli, kdy se byla vlastně takhle úplně nejvíce na dně, co ti dalo tu sílu? Ty, ty, ty už to asi řekla, jako by to dítě a to mateřství asi no. je takový put, který prostě nemůžeš no, jednoznačně. přebít. Se A pak, sám. když už jsem se rozhodla, že budu žít, tak potom uh, se stalo to, že když ti bylo pět měsíců, tak jsem si zlomila nohu. A to jsem fakt už si říkala. Ideál. Ty seš marná, protože mi dali berle. A sádru bez podpadku. A já měla skákat po bytě s, s miminem pětiměsíčním a byla jsem sama, jo. Jaj. Byla jsem v podnájmu na druhém konci od mámy, úplně, jo, hodinu a čtvrtná víc. Máma svý starosti něco... Hmm. Takže mě normálně jedni sousedí chodili nakupovat, ty dva týdny nakupovali i vodu, všechno do druhého patra, protože tam nebyl výtah, jo. A jedna stará babička, teta Hajková, o který ty ví, samozřejmě chodila pomáhat a v určitou hodinu tě přenesla jako do nějaké místnosti a tam já s nohou za hlavou nějak už jsem se jako snažila o tebe postarat a tam jsem si řekla, ty brďo, za prvý, chtěla bys někoho, kdo ti nedonese vodu teď? A za druhý, a dost. Přestani jako něco ze se sebou udělat. Mm, jako, a tam si pamatuju, že jsem ti uložila, fakt jsem brečela asi půl hodiny a pak jsem si řekla prosím, prosím, poraďte mi, prostě, co mám dělat. A tam mi došlo, hele, během tří minut, a to byl můj největší životní aha moment. Že jedna věc, že jsi mi pomohla ty, ale pak tenhle aha moment s tou zlomenou nohou, že jsem si uvědomila, že vlastně za tři minuty jsem pochopila všechno, co dneska učím a předávám lidem za tři minuty že furt řeším ty druhý, jo, jeden chlap, druhý chlap, co, proč mi ubližuje, proč mi to udělal. A to poprvé mi došlo, když si to děláš sama. A kdo si toho chlapa vybral? Ty ne. Jo, kdo mu dovolil věci, které bys neměl dovolit? Ty ne. Teď jako vyprdni se na těch jeho 50%. Úplně se na ně vyprdni, nehraj si na Boha. Předej to jako vesmíru Bohu, on si to s ním vyřídí. Tam, jo? A já jsem se od té doby fakt naučila od toho úplně odpojit. A soustředit se na těch svých 50%, ty jsi z toho to A najednou pak jsem se ptala, proč. A úplně jsem pochopila ty programy z dětství. Že mám program z dětství, jo? agresivní mužský, pasivní žena. Mm -hmm. jo, A teď jako mi to tam docvaklo, vzorce z dětství. Takže jsem měla takový úplně, rewind úplně, úplně během tří minut, kdy ti to všechno docvaklo. Hele, a 27 a... let jsem na tom pracu a co se vzdělávám ve všech oborech, psychologie, filozofie, neurověda, se mi to jenom potvrdilo. Ty tři minuty se mi jenom potvrzují a jenom se mi zdůvodňují a jenom se učím, proč, jak, abych to mohla umět jako předat dál těm lidem. Hmm. Že zatím máš nějakou teorii třeba, že zjistíš, že zatím je nějaká teorie, zatím hmm. něčím třeba za vzorcema z dětství. Přesně když víš, jak vznikají vzorce v mozku a kdy vznikají, tak přesně rozumíš za prvý, že je máš, jak je můžeš změnit a pak možná budeš i lepší rodič. Protože hmm. budeš vědět, co nemáš dělat dítěti. A nebo, kdy budeš lepší rodič? No, když si sám ty debilní vzorce opravíš, ne? Jako jinak to otiskneš do toho hmm. dítěte to je totál, jako hmm. jo. Takže mě normálně se ty tři minuty Prozření. pod, no úplný, totální, no a to mě jako nakoplo a od té doby jsem to, a pak ty moje dolů nahoru už ani nestojí za zmínku, protože ty jsem si vybrala, odchod ze Zentyvy jsem si vybrala. Hmm. A bylo to dolů, jako prase, jo, finančně do nejistoty, ale bylo moje, chápeš, že jsem byla vědomá žena, věděla jsem, proč to dělám. rozhodla, dělal. vlastně jo. to dolů, který, což je vlastně, Vědomí taky, dolů. taky je to podle mě velmi naučný, prožít je. se jako vědomě dolů, že jdu do nepříjemného, aby jsem se pak naopak měla hmm. líp. Hele, já to mám dneska tak a to mám tak posledních pět let a fakt to jako miluju, jo. že i když přijde nějaký problém a choděj problémy, to není o tom, že někomu, kdo je, kdo na sobě maká, nechoděj problémy. Samozřejmě, že choděj, možná těžší, i protože čím jdeš, jo, ale já to mám fakt už pět let tak, že když přijde problém, tak umím jakoby to jak bych to řekla tu roli pozorovat jako dvě janky mm -hmm. jedna která mm -hmm. prožívá ten problém naplno ale ta druhá která si uvědomuje ty to je super prožíváš problém budeš silnější něco ti to má naučit jo mm. něco ti to říká o tobě máš něco změnit jo mm. a to je skvělý teď když se trápíš si šaháš na podstatu života prožíváš život na plný koule a pořád venku kvetou kytky pořád venku kvetou stromy, pořád ten život jede jako jo a Vlastně jsem se naučila vědomě si užívat život bez ohledu na to, jestli jako seš zrovna do níž nebo vejš. Já už jako ty mm -hmm. dole navíc nemám. ale já díky té vědomí práce na sobě, co se mi povedlo, jo. To poslední, roky Že se... ty dolu chodí no, za prvý míň. Za druhý, když přijdou, tak už nejdou tak hluboko. Už v životě bych se nedostala tam, že bych si chtěla vzít, to vím, prostě, že bych si vzala, že to vím, prostě to mám pod kontrolou. A že to, co bych řešila dřív třeba půl roku, tak teď mám vyřešený za tři dny, hmm. protože mám na to ty hmm. mechanismy, to sebeovládání. A fakt, jako je to to vyšší vědomí. A to vyšší vědomí mi hrozně pomáhá, no tak trp, no, tak se to otrp, něco se máš naučit, nebuď kráva, nelituj se, přemýšlej o tom, co máš změnit. Jo, a já se tak jako by u toho řídím, že já si fakt, to je to, čemu já říkám můj terminus technikus, bej úchylně šťastná. To znamená, že jsi šťastná i v blbých chvílích. Mm. Že když tě je těžko, tak víš, že to patří do života. Přijímáš to, bereš to jako učení. Jo, jdeš do toho jako a vlastně si uvědomíš, no teď žiješ mm. a cítíš život, šaháš si jakoby na tep života, jo. No a pak o to víc, si umíš cenit a vážit zase těch šťastných chvil a těch nahoru, jo. Že já se někdy zastavím, hele, já čumím na kytku a říkám si, tyho zázrak. Jsi mi nahrála. Nahoru. <laughs> no. Kdy bylo tvoje, naopak podle tebe, to jako nejlepší období. No to je furt. Jaký? Furt. <laughs> no teď už je to furt. Hele, došla jsem fakt jako... Máš tam jako... nějaký něco, co, ti, co tam jako chceš vypíchnout? Co, bylo, co je tvoje... Stojí no, při, při, i když jsem tě rodila jako v tom dole, tak určitě je tvoje narození. Takže to bylo vlastně dolů i nahoru? Tak v jednom, dva v jednom. Stopro. Určitě, hele, třeba nahoru je moje práce. Já miluju jako ty momenty, kdy to těm lidem pomůže a kdy to vidíš v těch očích, že jen tam něco, jo. Tak to miluju, když jako taky to je nahoru. Pak je... Hele, já to nemám moc vázaný na události. Pobyt v přírodě je nahoru... Jo, že když jedu do přírody nebo k moři, jo, to já prostě, to je obrovský nahoře. E, takže, ale mám to celkově tak, jako, že já jsem přesvědčená, že štěstí není být furt jako, šťastný, jako když se díváš na západ slunce u moře, nebo vidíš dětský úsměv, jo? to jsou ty záblesky štěstí. Ale jsem přesvědčená, že definice štěstí je vědět, co je správný, Jaký máš ty hodnoty a co chceš, co je správný. A být ochotný právě jít i do toho těžkého kvůli tomu, jo? Mm -hmm. i do toho nepříjemného, mm -hmm. ale vědomě, protože víš, že děláš správnou věc. A to je to, co nás činí vnitřně spokojenými. Mm -hmm. Já si myslím, že štěstí je, že jsme vnitřně spokojený, protože žijeme opravdu v pravdě sami sebe. To znamená, že i s ochotou vstoupit do nepříjemných situací, ale vědomě. A tím, když tohle děláš, tak si o to víc umíš uvědomovat i s občasnými záblesky štěstí, jo? s těma dokonalýma chvílema, jo? západ slunce, dětský smích, orosená sedmikráska v trávě, jo? Že, mm. že, pak je umíš o to víc docenit. A dokonce právě to, co se mi děje, že ty zázraky vidím daleko víc. zázrak je všechno, zázrak je, že tady mluvíme, že tady kluci nás točejí, jo. Zázrak je, že, že, máme takový technologie, že se o tom můžeme Hele, je vlastně všecko. Fakt zázrak je existence, je zázrak. A kdyby jsme šli víc do pokory, a vážili si toho, že vůbec jsme. Přestali furt chtít něco, co nemáme. Uvědomili si, co chceme, eventuálně na tom začali makat. A užívali si to makání. Chápeš? Ne, ne jenom, že musím být furt non-stop happy, hmm. ale užívali si to vědomí makání na tom, co chcete. Tak jako musíme být v pohodě. Jako musíme se dostat všichni do pohody. Tohle, kdyby lidi udělali, tak by přestali řešit v ostatní, hodnotit v ostatní, buzerové ostatní, ale jako začněme vždycky všichni u sebe. A dojít k tomuhle stavu je nádherný, já bych to přála fakt každému, že cílem není být furt šťastný nebo nemít dolů, ale prožívat vědomě svoje dolů, přijímat je, učit se z nich a říkat si, tohle je život, žiju, to je super. Vlastně je super, že z tohohle vylezu ještě silnější a ještě vědomější, teď je to skvělý prožívat některé problémy. To je jako, nemám co dodat. <laughs> Uh, myslím si, že jsi to řekla úplně nádherně. A myslím si, že tímhle s tím bychom měli uzavřený dolů nahoru. A myslím si, že je hrozně hezký, že si neřekla jenom tvoje jako osobní jako dolů nahoru, ale že si z toho každý podle mě něco vezme. No. Že to máš úplně takový jako motivaci, že si říkáš dobře, teď vyjdu a budu <laughs> lepší člověk. Je to je hrozně hezky, si to řekla. Dolu nahoru. Uh, teď tady mám pro tebe otázky na placato, což znamená, že by si měla odpovědět bu buď jednou větou nebo jedním slovem. Uh -huh. uh, takže jdeme na to. Uh -huh. Jsi připravená? No jasně. <laughs> Co ti v životě dělá největší radost? No já budu trapná, no ty s márou. <laughs> Co je pro tebe štěstí? No, ještě, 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 ještě přidám. Ano. A příroda. Ano. A, he a, he a z hezký zážitky, jako s lidma. Jo. Co je pro tebe štěstí? Já už jsem to vlastně řekla. Uvědomovat si s vděčností to, že existujeme, mm -hmm. a ochota dělat správné věci a pak se z toho radovat. Mm -hmm, Vědomě. Hezký. Letos ti bude 60 co by ses chtěla ještě splnit? Já to tady prásknu. Já jsem si koupila domy těch s apartmánkama dvouma v Chorvatsku a to je můj sen splněný. A letos by se to vlastně mělo už dodělat, kdy já už to vnímám jako druhý domov, kdybych tam chtěla trávit víc času, třeba bude třeba dvakrát, třikrát na měsíc nebo i krátkodobě si tam skočit tak jako si tam už začít tak polovegetit a ten druhý budu pronajímat, ať mi to vydělá na hypošku, kterou jsem se ještě odvážně v mém věku vzala. Ale to je taky sranda, oni dávají hypošku jenom už do určitého věku, tak poslední šance. Jako. A pak už bychom ti to ne, ne, nedali, protože bys mohla umřít. No přesně, přesně, to že už jako, už jako bych nesplňovala parametry. Takže to je můj sen užívat si to Chorvatsko, ale i tady více dostat tak. do do, jakoby do pomalejšího tempa. Tady na to navazujeme podle mě, kde nejraději relaxuješ. Hele, ale jako i doma. Já mám domov, ty víš, zařízený tak, že já mám takový jako malinký útulný domeček s malinkou útulnou hobití zahrádkou. Oh, oh, jo. <laughs> Doslova. Takže, ale mám to udělané tak, že jsem ráda doma. Já dám ráda doma relaxu, pak v přírodě samozřejmě, jako třeba procházky, a to moře, no. Uh -huh. To určitě. A poslední otázka, jaký je tvůj nejoblíbenější podcast? Co třeba posloucháš? No, momentálně Andrew uh, Huberman asi se to správně vysluje. Píše se to Andrev Huberman a to je když tak to bude v popisku videa kdo, kdo by to nevyluštil a to je právě neurovědec zaměřený sice jako zrak, ale spolupracuje se všema neurovědcema, který studují různé věci mhm. a ten mě momentálně jako baví hodně no. a má podcast teda <laughs> uh, tak už jsme úplně na závěru a mě by zajímalo, co teda letos plánuješ, co plánuješ v nejbližší době, jestli máš teda nějaký ještě plány, cíle. No, trošku plánuju takovou tu částečnou relokaci do toho Chorvatska, to hmm. je bez diskuze. A k tomu teda budu dělat. Snad se to povede, nevím, jestli to dovolí COVID, ale chci udělat Janka Tour 60, že bych poprvé přednášela naživo nejenom v Praze pro veřejnost, ale i v Brně a v Bratislavě. Mm. Jo, bude se to jmenovat Janka 60. No. Jo, to zní no, tam nebudu chytit. jste ze Slovenska a z Brna, tak tak, pojďte do startovních bloků, na to se těším. No a ještě jednu věc plánuju, letos bych chtěla dokončit, já mám na webu ten osobní rozvoj, profesní rozvoj a mám to jako hory, jo, že tam je hora a tam má pět stupňů, pět levelů. A já postupně donatáčím online kurzy do těch dalších a dalších levelů. Samozřejmě, že jsem je neměla všechny najednou, to je šíleně práce, jakože fakt hrozný. A řeknu vám, že je to zároveň nejtěžší práce, mluvit do kamery bez chyb, bez reakcí lidí, je to strašně, jako nedělám to fakt, to nedělám ráda, tam se musím fakt kousat. Tak donatočit v obě ty hory, i tu profesní, i, tu, i, tu, i ten profesní rozvoj, i ten osobní rozvoj bych chtěla dotočit, s tím, že potom budeme post Stupně to dávat na trh, jo, mám samozřejmě už jako tým, který mi s tím pomáhá, no ale je to pro mě jako fakt hora, jo, na kterou se škrábu s dolávami a sakra to bolí, na to se těším, až to budu mít všecko natočený prostě. Takže se můžeme těšit na Janka Tour 60 a na nějaký nový... Kurzy videjka, určitě kurzy online nový, to jo, to Super. určitě. A mám tady na závěr úplně poslední otázku, co by si ráda vzkázala tomu, kdo se na to teď kouká. Posluchačovi, ať už je to někdo z tvých bývalých klientů, ze stávajících klientů, fanoušků. co by si chtěla všem zkázat? Jsme teď v novém roce, všichni si dáváme různý předsevzetí, tak nějaký poslední poselství. No. Aby každý došel k tomu poznání, že každý z nás může být šťastný a spokojený. Že stačí e, přestat věřit těm starým vzorcům, programům, e, opustit je, přestat se zaobírat tím špatným minulostí druhým a naopak zaměřit veškerou pozornost na to, co chci a co proto udělám. Hmm. A když se vydáme tohle cestou, já bych si fakt přála, aby lidi byli se sebou v pohodě, šťastní, protože. Jako kdyby se každý postaral o sebe, tak má každý na planetě o sebe postaráno, chápeš? A nebudeme eh, jakoby se ani jako hodnotit druhý nebo kritizovat druhý, dostat se do pohody. Takže fakt přeju každému, ať se dostane do takového stavu vnitřní pohody, eh, poznání a spokojenosti, že mu prostě bude se sebou a v životě dobře a vážit si vůbec toho života a uvědomit si, že svým životem, že ten život je vlastně tvorba sebe sama, nevím, jestli jsem teď srozumitelná, a že můžeme prospět tím životem a nejdřív sobě a potom samozřejmě druhým. Moc bych si přála, aby každý tu cestu k sobě našel, no. Děkuji moc za ten let, ten rozhovor společně. Hmm. Letos jsme to zvládli i bez brečení, oproti no. minulému podcastu, který byl, ale chtěla jsem. <laughs> Já chtělo jsem se teda jsem. držela taky zuby nechty, chtěla jsem jim brečet několikrát, ale zvládli jsme to krásně. Hrozně moc ti děkuji, mami. děkuji moc za podcast, bylo to krásný. A jsem hrozně moc ráda, že jsi mohla být ty hostem, že jsme tě trošku přiblížili lidem, jaký ty hmm. jsi měla život a co vlastně stojí za tebou, za tím člověkem, který se tady do otazuje, anebo uh, pomáhá lidem, školí a prezentuje. Jsi můj miláček, největší, děkuju. Děkuju za děkuji. to. A že jsem, se mějte jsem, se zase ráda, že to mám za sebou. <laughs> moc děkuji, vy se mějte všichni krásně, já moc děkuji za krásný rozhovor a určitě zase v nějakém dalším videu nás vidíte dohromady. No jasně. Tak ahoj. ahoj.